Ahoj ve spolek, zdravím a vítám u sledování povídání s naším komunitním manažerem Kájíčkem. Ahoj Kájo. Dobrý večer. Doufám, že se na nás nebude nikdo moc zlobit, když začínáme o maličko dřív, o nějakých 7 minut. Já teda na začátek, mám tady 4 listy otázek. Aby jsme věděli, co nás dneska čeká, tak první má nadpis Komunitní manažer, život a dílo. Druhý list má nadpis Nesnesitelná lehkost říkání ne. Pak jsou tady ty pravé otázky, odpovědi a nakonec nepříjemné otázky. To zní super. Hele, jak už jsem dělal ten rozhovor se Styx, tak bych rád zachoval přibližně stejný pravidla. Což znamená, pokud nějaká otázka bude tak nepříjemná, nebo nevhodná, nebo špatně formulovaná, že na ní prostě odpovědět nechceš, tak to na rovinu řekni. A nebudeme se tím dál zabývat. Prostě. Je to furt pokec, nechci, aby z toho byly nějaké nepříjemnosti. Hele, na začátek úplně povíš nám něco o sobě, jako o osobě, protože známe tě jako Nick, známe fotku tvýho pejska, známe tvoje fotky, občas někdo dokoukal na stream, ale v podstatě o tobě jako o osobě toho v podstatě nikdo moc neví, že? Pro Belsko něco, jestli jste měli nějakou firmu limonádovou, a to jest tak úplně všechno, co o tobě já vím. No, protože já jsem snažil kryt soukromí přesně kvůli tomu, kvůli práci předešlý, tak toho moc nebylo, ani když jsme s Třibéčkama tenkrát chodili na komunitní srazy, tak já jsem hodně otevřený člověk, ale na druhou stranu svoje soukromí si snažím chránit nějak tak aspoň na internetu, ne s lidma, se kterýma se potkám živě, ale spíš na internetu. A takže proto, no, tak já se můžu představit, moje podle nicknameu je asi jasný, že se jmenuji Karel, narodil jsem se v Praze, je mi skoro 29, nebo za 7 měsíců mi bude 29. A pro Wargaming jsem začal pracovat v roce 2015 v říjnu, kdy jsem nastoupil jako komunitní koordinátor tenkrát, protože tenkrát se to dělilo na komunitní koordinátory a manažery. A v zásadě, co mě vedlo k téhle změně, potřeboval jsem změnu v životě a Markéta, tehdejší komunitní manažerka, jelikož jsem byl komunitní kontributor předtím, tak mi nabízela práci u Wargamingu, jenže já jsem měl super práci v Čechách, přítelkyni, koupený byt, dvě auta, život jak čtyřicátník, ale nějak mě to nenaplňovalo úplně, práce se začala sypat malinko, protože my jsme byli jeden z největších velkoprodejů piva pro Prahu. A plzeňský Prazdroj měl trošičku problém s objednávkovým systémem a nedali si možnost rollbacku, takže já jsem 3 měsíce v kuse víceméně pracoval pondělí, neděle, 16 hodin v kuse bez problémů, 24 hodin na telefonu, takže jsem toho měl tak nějak dost a jakmile krize skončila, jak jsem řekl, pápa, dal jsem si 2 měsíce dovolenou a přišel jsem sem do Wargamingu. Jasně, čímž je v podstatě zodpovězená otázka druhá, která zněla, čím by byl Kajíček, kdyby nebyl komunitním manažerem? A velkou obchodníkem. Nejspíš. Víc možností bylo pilot přebrání tátovýho biznesu, ale do toho se mi nějak moc nechce. A nakonec, jelikož jsem dělal kontributora asi rok, předtím jsem hrál hodně, natáčel jsem videa, tak si říkám, proč to neskusit a neudělat z koníčka práci. Jasně. Na podobný téma mám ještě jednu otázku. Máš představu, co bys dělal, kdyby Wargaming najednou skončil? Zůstal bys v herním průmyslu, anebo bys se vrátil k obchodování? Kdyby Wargaming skončil? Asi bych šel do gamingu. Já mám teď kontakty, protože nechci se vychvalovat, nebo nechci, aby to vyznělo špatně, protože feedback od komunity je jiný, ale lidi jsou spokojení s mojí prací, protože hodně práce, kterou já odvádím jako komunitní manažer, nebo když jsem byl product specialist, nebo producent v Minsku, tak ta práce prostě není vidět, nebo respektive moje práce může být vidět na
fotbalu, z toho pohledu producenta moje práce může být vidět na fotbalu, italských tancích a tak dále, takže tam to je hmatatelný, ale pro toho u toho komunitního manažera je to takový složitější, takže si mě všimli a udělal jsem si konexe v gamingu, takže si myslím, že by nebyl problém dostat se někam jenom v tuhle chvíli. Jasně, hele, na to se bude krásně navazovat s další otázkou, protože my jako hráči moc tý výsledků tvojí práce nevidíme. Akorát teda pár řádků na Facebooku, na fóru, na nějakých tady těch. Co všechno má vlastně na starosti komunitní manažer? Čím vším se zabývá? To tady budeme do zítřka. Ve výsledku je to úplně všechno, co si dokážeš představit kolem hry. Fóra, Facebook, komunikace s hráči i jednotlivě, pokud někdo pořádá soutěže, komunikace s videotvůrcema, komunikace s dalšíma lidma, komunikace s ostatníma, jak se to řekne, odděleníma, což je velká součást, protože my jako komunita jsme ti, kdo zná zpětnou vazbu a jsme vlastně specialisti na hru, takže se snažíme pomáhat i těm ostatním oddělením v rámci evropské pobočky, což se až tak nedělo v minulosti, teďka se to začíná dít víc, což je dobře, protože je to vidět i na některých speciálech pořádně, protože ta komunikace se zlepšuje, takže to je asi hodně ve zkratce. Feedback zabere hodně času. Některé moje odpovědi, i když se to může zdát jako jedna věta, nebo někdy to je delší, tak já kolikrát strávím 30 minut na jedné odpovědi, například na fóru, protože já jako člověk si rád dám pozor na to, abych řekl skutečně něco, co nemůže být použito proti mně v budoucnosti, protože taková je realita na fóru a jakmile já bych vypustil něco špatně, tak se mi to bude vracet. Takže proto za kratšíma příspěvkama může být hodně práce. A další věc, co jsem chtěl teda zmínit, když se ptáš na to pracovní vytížení, tak jedno z toho, co mi přibylo, tak články byly hodně velký problém pro českou komunitu, bylo to zmiňovaný dnes a denně. Ty potíže tam pořád jsou, my to vidíme, ale snažil jsem se alespoň nabídnout tu pomoc, že já ty články budu kontrolovat, než to projde, což je velký kus práce navíc v tuhle chvíli, takže to je ještě něco. Postupně se to vyvíjí, ty potřeby hráčů jsou jiný, takže i směřování komunity se mění v rámci měsíců, kvartálu a tak dále, takže je toho fakt hodně. Jasně, rozumím. Že třeba když nejsem den aktivní na fóru, tak to znamená, že jsem hodně vytížený a ne, že na to kašlu, asi tak. Jasně, rozumím. Na to můžu nás navázat. Kde vlastně všude se sbírá feedback a dokážeš to nějak seřadit podle důležitosti, odkud bereš feedback jakoby nejplatnější a kde jde třeba zanedbávat? Já osobně, nebo jako komunita, protože my nepracujeme s celoserverovejma průzkumama, který občas chodí lidem, možná si ho zažil, je to v zásadě pár otázek, na který hráči odpovídají, je to vybraná skupina hráčů skrz spektrem skillů v uvozovkách, noví hráči, starý hráči a tak dále, takže se snažíme zasáhnout něco jako průzkum, když se dělá pro předvolební průzkumy například. Ten samý princip platí tady. Ale pro mě je nejdůležitější, nebo nejvíc času a nejkonstruktivnější feedback přichází z fóra, hodně z videí, na který koukám, to je taky velká část času, což je docela příjemný někdy koukat na videa videotvůrců a zjišťovat, co a jak se děje a tak dále, takže fórum videa. Na Facebooku toho feedbacku moc není, to si může každý všimnout, že tam moc konstruktivních připomínek není, Facebook je spíš nástroj na sdílení informací a tak dále pro mě, ale samozřejmě koukám na Facebook, taky tam jsem denně. Dobro, pro takovou představu, jak asi vypadá tvůj pracovní den, vlastně kdy vstáváš, jdeš do práce, tam si něco děláš a zase odejdeš domů? Odejdeš domů. Jo,
Běžný den, nebo běžný. Ono záleží hodně, to je den ode dne. Někdy tam máme meetingy, třeba máme feedback meeting, tak mi to naruší celý den. Ale většinou je to tak, že přijdu do práce, jdu si pro kafe, přečtu maily, přečtu konverzace v komunikačních kanálech, který máme, v task managerech, který máme, takže to si projedu, zjistím, co mám ten den udělat, napíšu si to-do list a potom jedu podle toho. Většinou po ránu zkontroluju fora, jestli tam něco nehoří, kvůli chybám většinou v článcích. Teďka Stix dělá vynikající práci pro nás, nebo strašně pomáhá. I ostatní lidi, některý mi posílají PMka, abych na ně nezapomněl, protože bych se cítil špatně potom. Lidi mi posílají PMka, hodně lidí to reportuje na fórech, takže jsem zapomněl, o čem jsem mluvil. Co děláš celý den? Takže fora, potom sociální média, tam jsem spíš aktivní, jakmile vyjde post, něco vyjde, takže já jsem tam hodinu, dvě aktivní, koukám, takže to záleží na tom, kdy je co postnutý, potom tam můžou být překlady různý, kontrola článků, a takhle se pohybuju celým dnem. Víceméně ráno si rozplánuju takové ty hlavní úlohy, jako třeba musím se sbírat feedback na tohle, potom se chci podívat na Facebook, co se tam děje, na fora, odpovědět lidem, zjistit co a jak, do toho mě poukuje Stix na Skypeu a ptá se mě co a jak s tímhle a tímhle. Takže je to takový většinou, nedá se říct, není to stereotyp. Nikdy to není stereotyp, že bych přišel ráno do práce a každý den byl stejný. Jasně, rozumím. Mám tady takovou zajímavou otázku. Komunita je pro tebe spíš partner nebo soupeř? Jak se náš komunitní manažer dívá na hráčskou komunitu? Ani jednou přímě, nebo partner zní tak zvláštně, určitě ne soupeř. To si musí lidi uvědomit, že já s nima nesoupeřím. Já snažím, abych ti to popsal, já než jsem přišel do Wargamingu, tak jako komunitní kontributor, tak jsem chodil na fórum jenom, když jsem pořádal soutěž, protože to tam muselo být. A četl jsem si některé příspěvky a pro mě to bylo jako jiný svět. Jako kdybych hrál jinou hru, nebo něco takového, když jsem nastoupil. To mi trvalo strašně dlouho, než jsem si zvyknul upřímně na to, že já tu hru hraju, protože mě baví a užívám si to. A nikdy, když bych se cítil, že nechci hrát, tak nebudu hrát a nebudu na hru nadávat, ale zjistil jsem, že tohle dělá hodně lidí na fórech. Teď to zní strašně špatně, jak kdybych říkal, když vás to nebaví, nehrajte, já chápu, že většina těch lidí, kteří tam konstruktivní feedback nechávají, tak jim na té hře záleží. Oni tu hru milujou a chtějí, aby ta hra fungovala. Jenže potom je tady ta věc, že hra se nemůže. To je pravidlo developerů, který ti odpoví každý developer. Hra prostě nemůže být postavená na tom, co přesně hráč chce. Protože hráč by si vytvořil hru pro sebe a ne pro ty ostatní. Jasně. Takže komunita je pro mě. Komunita jsou pro mě ostatní hráči, kterými předávají zpětnou vazbu, ze kterou já pracuju a pomáhají mi, pokud ta zpětná vazba je hezky sepsaná a není to prostě jenom, hej, tohle je špatně, tohle se mi nelíbí. Pro mě je důležitý proč, abych to mohl vysvětlit těm nade mnou, tomu development týmu. Takže já jsem prostředník, já nemám... já nevím, jak to popsat. Pocity vůči, já nechovám žádný, jak to říct, že bych nadsazoval společnost nad hráče nebo hráče nad společnost. Jasný. Pro mě je to prostě, já jsem prostředník, já jsem ten komunikační kanál, který je takhle nastavený. Takže jasný. I když já řeknu na fóru, že ale proč se ti to nelíbí, pro mě je to takhle, já stejně tu tvojí nebo jeho, co se mu nelíbí, napíšu do té zpětné vazby. To není tak, že já bych si řekl, to je blbost a nenapsal to tam. Něco odfiltruju, samozřejmě totální blbosti, jako nespotl jsem tank, byl ode mě 30 metrů, to je jasný samozřejmě, ale nějaký filtr tam je, ale já předávám všechno. Dobro. Takže pro mě je komunita nebo lidi na fóru, kdokoliv. Mně přijde zvláštní to nazývat komunita, protože nejenom lidi, kteří se cítí jako část komunity, hrajou hru. Je tam hrozně moc lidí, kteří prostě tu hru hrajou kvůli tomu, jaká je, a
nejsou součást ničeho. Jsou to tatínkové od rodin a lidi, kteří to zapnou a líbí se jim to, že můžou zkoumat tanky, dostávají lepší a lepší tanky a o tom ta hra je. Hmm. Ta kompetitivní část, to je něco vytvořený hráčem. To je, koukáš na staty, koukáš na skill ostatních, to je všechno tvořený komunitou. To není ta hra. Jasně, takže tak, ale ten vztah je jasný. Je to pro mě zdroj informací, který já předávám společnosti. Hele, když jsi nastoupil po druhý, vlastně jako mm-hmm. komuniťák do Paříže, tak jsi měl takový poměrně pěkný text na fóru, jsi tam nastoupil s takovýma určitýma ideálama. Co myslíš přesně. Mm-hmm. Jak se na to díváš s odstupem doby? Dá se nějak říct, že se ti z toho něco povedlo třeba, nebo třeba, už jsi vzdal něco z toho? S odstupem doby jsem byl přehnaně ambiciozní v situaci, která byla v tu dobu. Protože já jsem to myslel upřímně, já jsem chtěl, jenže prostě ta situace ohledně té kauzy mi znemožnila hodně věcí, protože cokoliv já jsem řekl na fóru byla lež, anebo jsem šel proti hráčům, anebo cokoliv. Cokoliv já jsem vypustil, bylo zle. Což mi víceméně znemožnilo něco dělat. Já bych se snažil, ale do toho tam skočily problémy s chybama v článcích. Já jsem za prvý tam hořel jako tahle kauza a za druhý já jsem chodil na fórum se omlouvat za to, že je chyba v článku, takže to bylo takový hodně těžký a ta důvěra se prostě ztratila. Tu já horko těžko získám zpátky u hráčů, který tam byli. Já můžu jenom se snažit, nechci, aby to znělo blbě, ale vyčistit fórum, aby to bylo místo, kam může hráč přijít a nebát se toho, že dostane totální rekt od někoho za to, že meleš blbosti, anebo že ten hráč nebude semletej tou toxicitou lidí, kteří chodí na fórum jenom se hádat, anebo být negativní. Prostě to je můj cíl teďka. Pardon? Ta kauza mi to znemožnila dost, to, co jsem napsal, to, co jsem napsal, měl jsem nějaký plány, jak to udělat, ale bohužel mě to tak zbrzdilo a moje reputace, řekněme, klesla strašně nízko, takže pro mě to bylo strašně těžký a až teď po roce se mi daří navazovat kontakty s lidma, kteří v té komunitě stáli proti mně, anebo doteď stojí, chtěl jsem být opatrnější, chci navázat ty kontakty znovu, chci začít znovu, ale jak říkám, bude to hodně těžký. Jasně, hele, k tomu se ještě určitě dostaneme, to bychom si neodpustili přeci ke kauze. Teď už takový další otázky. Máš představu, kolik lidí asi tak hraje vodko v Čechách a na Slovensku? A na Moravě ve Slezsku samozřejmě. Desítky tisíc. Přesný jasný, číslo. Jasný. Tam je strašně velký problém. Počet registrovaných uživatelů je obrovský, ale ta aktivní komunita, je tam víc čísel, takže já ani nevím, jestli je můžu sdílet přesně, ale jsou to desítky tisíc aktivních hráčů. Jasně, děkuju. A víš asi, kolik z toho lidí chodí na fórum, případně přispívá na fórum? Nevím, kolik z Čech, ale z kompletní číslo je někde kolem 3-4%, jestli se nemýlím. Jasně, dobrá. 3-4% hráčské komunity chodí na forum, ale můžu se mýlit, protože tohle je starší informace. Tohle jsem nezjišťoval upřímně. Jasně. Je to hodně malý procento hráčů, že ta tichá většina je většinová. Jasně, dominantní. Hele, dominantní. Názor na rozdílný přístup v různých regionech k různým komunitám. Sdělíš nám, jaký tvůj osobní názor, mě na to zajímá. Protože Můžeš být konkrétnější? Nebo jako z jiný ceny, nebo jiný nabídky speciálu a tak dále? Mám tady k tomu poznámku akce, čiže mise a tak podobně, dále. V Rusku třeba mají teď tu soutěž s papírovými modelama, různý offline malování a podobné blbiny. V Americe zase mají takový hodně osobní přístup, protože je tam malinko. Jo, to je přesně ten důvod. No. To jsi odpověděl vlastně na svoji otázku. Ohledně NA, to je jasný.
ta hráčská komunita je nižší, takže se to udržuje takhle, ale v Evropě teď začalo přibývat speciálu, začaly se dělat víc na míru, protože, jak jsem říkal, ta komunikace se zlepšuje. Mně osobně jako hráči je to šumák. Já předtím, než jsem nastoupil do Wargamingu, tak já jsem byl hráč, který nechodil na fora, nechodil na Facebooky, nečet novinky, když byla nějaká mise, tak mi to prostě přistálo v garáži, řekl jsem si, o, tady mi přistály nějaký velký opravy, co to je, a pak až jsem si přečet mise, já jsem to nikdy nehrál kvůli misím, takže mně osobně je to šumák, ale chápu, že z pohledu a ne běžného hráče, ale hráče, který se o to zajímá a tak dále a který ví, co se děje, tak to nevypadá zrovna dobře. Ale jsou tam určitý důvody. Když jsi zmínil tyhle ty akce, ty offline eventy v Rusku, oni mají trošičku větší kapacity na to. Takže tam je taky jeden z důvodů, proč. Protože je tam větší kapacita a větší i podpora hráčů. Je jich víc. Je to tak, že ty eventy, některé, co se můžou zdát jako komunitní, tak je to tak, že hráči přijdou za někým z Wargamingu, tam řeknou, hele, my pořádáme tady ten sraz, je tady ta tanková akce, přijďte, nebo nás nějak podpořte, což je možný v EU teďka, není problém, pokud by někdo pořádal, řekněme, něco během tankového dnu Lešany nebo něco podobného, tak není problém kontaktovat mě a určitě se můžeme na nějaký spolupráci dohodnout. Minulý rok jsme spolupracovali s jedním gymnáziem, který měli noční lanku pro asi 200-300 lidí, tak jsme jim dávali nějaký odměny do toho, takže tohle není problém, ale na to my se soustředíme teď na ty největší akce, jako je Tankfest, Gamescom a tak dále. Jasně, což částečně odpovídá i na další otázku, offline akce, jestli tě někde budou moc hráči potkat osobně. Je možný, kdyby byla nějaká větší akce a byl bych přímo pozvaný jako podpora pro to z Wargamingu a zdálo by se to jako jak to říct, dobrá alokace zdrojů, řekněme, tak je možný, že se někde objevím. Ale komunitní akce, které jsme pořádali v minulosti, jako třeba Markéta pořádala, když byla akce na Laser Game a tak dále, tak to se zatím neplánuje teďka. Jasně. Hele, poslední tady z té stránky, komunitní manažer život a dílo, už hodně osobní. Jak se žije v Paříži? Líbí se ti Paříž? Je to drahý. Je to drahý. Je to strašně drahý. Je to pivo 8 až 10 euro točený, takže na pivo moc nechodím. Všechno je drahý tady. Jasně. Jinak je to Paříž. Je to Paříž. Známý sem jezdí, takže mám návštěvy z Čech občas. Je to takový, je to pěkný. Prostě když já nejsem ten typ, který by chodil, já radši uteču teda do přírody, když už někam utíkám, ale když už to město, tak je to prostě krása tady projít po těch ulicích. My nejsme daleko od Eiffelovky, takže na Eiffelovku se podívat a tak dál. Takový to turistický kliše, ono ti to pak nepřijde, když tady žiješ, ale občas je to dobrý zapadnout do takového toho turistického kliše. Takže Paříž, krásné město. Pokud by se chtěl někdo ptát, jestli se cítím v ohrožení nebo něco takového, tak to vůbec, protože já nevím, jestli v Čechách třeba víte o Žile Žán, o žlutých vestách, jak protestujou, jestli se ví, že já nechci zabředávat. Nemám televizi, ale sleduju zpravodajství teda i z nezávislých zdrojů, teda spíš nezávislých zdrojů, takže vím přibližně, o co se jedná. Jo, já spíš hodnotím to, jak lidi sdílejí hrozně moc hoaxů o tom, jak tady imigranti něco a tamhle to v Paříži a tohle a lidi mi píšou zprávy, o, jsi v pořádku, žiješ, nebojíš se, já říkám, no, ne. Spíš bych se bál z těch Francouzů, kteří teď protestují, protože způsobili daleko větší škody a daleko větší humbuk a daleko víc zraněných, takže asi tak. Jasně, ale tak takže jdeme. Takže hezký místo, ale drahý. Jasně, jdeme na ten druhý papír, který má ode mě nadpis Nesnesitelná lehkost říkání ne, což předesílá, že jsem tady soustředil celý list otázek, na který tuším odpověď, tak nás můžeš klidně jenom překvapit. A to je, samozřejmě skupina otázek plánuje se, že jo. Plánuje se počasí ve hře, jako je na konzolích?
Ne, zatím ne, určitě ne v dohlední době, protože je problém s optimalizací. Zkoušelo se to, byly návrhy, dělalo se na tom, ale chalo se to být, protože je strašný rozdíl mezi tím dělat hru pro konzoli, kde máš jednu jedinou optimalizaci, všechny ty konzole jsou stejné, liší se akorát velikost disku, jestli se nepletu. Možná něco málo, ale ta optimalizace je daleko jednodušší. Škála počítačů od brambory po high-end počítače, takže proto zatím počasí ne. Možná pokud by se objevil nějaký nový engine, který by to dělal jednodušší, neříkám, že se to nestane, ale v dohledné době nejspíš ne. A líbilo by se ti počasí, kdyby přišlo? Mně to upřímně vyjo, já hraju na nejnižší detaily se vším vypnutým, pouze dohled na maximum, všechno vyplý, protože já to hraju jako střílečku a nekoukám na to, jestli jsou tanky krásný nebo ne. Já to hraju čistě kvůli hratelnosti. Rozumím. Neplánuje se náhodou zlevnění munice na odměnových tankách, tedy ten človíček uváděl T-55A jako příklad, přijdou ty munice na tady ty odměnové tanky drahá? Ne. Tady je jednoduchá odpověď, ne. Zase, když řeknu ne, tak nevylučuju možnost, že se to může stát v budoucnosti, ale v dohledný ne. Nebyl plán. Teoreticky by se mohlo něco stát se změnou speciální munice. Teoreticky. Ale ta informace tam není, takže ne v nejbližší budoucnosti, teoreticky s tímhle, tak. S tím rebalancem. Američani poslední dobou, před Vánocema, dost bojovali o to, aby se taky mohli podílet na přístupu na supertest. Je nějaká šance, že by se na supertest někdy dostal někdo z evropského regionu? Tohle se dost diskutuje a jsou tam tlaky od nás postupně na to, abychom měli nějaký supertest, takže je možný, nechci nic slibovat, ale je možný, že ano. Výborně. Tady je pozitivní odpověď docela. Je možný, že ano, ale neslibuju to. Neslibuju, je to v jednání ještě, jako hlavní jednání ani nezačaly ještě. Je tam nějaký tlak zatím. Jasně, jasně. Dost poměrně tlak, otázek. To zní zle, ale víš, co tím myslím. Začínáme to zmiňovat, že bychom taky chtěli asi a snažíme se najít cestu, jak to udělat co nejjednodušší a tak dále. Takže tak. Dobro. Hodně byl zmiňovaný skill balance matchmakingu, což je hodně probíraný téma. Předpokládám, že určitě je vyloučeno to, že by hráli prostě fialky proti fialkám zvlášť a rajčátka proti rajčátkům, což to je kravina. Ale určitý balancování na jednu na druhou stranu, aby bylo na obou stranách stejně dobrých a stejně špatných hráčů, je zmiňovaný poměrně často. V otázkách. Jo, tohle se naprosto chápu, ale podívejte se třeba, já to můžu uvíct jako zpětnou vazbou, co je na forech a tak dále, protože ranked battles, který jsou, nebo hodnocený bitvy, které jsou na základě skill-based matchmakingu nějakého, který samozřejmě není až tak dlouhodobý, je to na krátkodobém výkonu stavěný, ale oddělí se zrno od plev. A co se stane v těchto bitvách, je to nudný. Hráči se stěžovali na to, že je to nudný a prostě nic se neděje. Ta hra je takhle stavěná. Pořád jsou to náhodné bitvy a v náhodných bitvách skill-based matchmaking. Za prvý by to zatížilo matchmaking neskutečně, takže čekací doby by byly strašně dlouhý na to, protože už takhle ten matchmaking je přehlcený, protože na začátku, kde se to vyvinulo, tak se počítalo s něčím a pak se na to začalo nabalovat, předělávalo se to. Takže tohle je jeden z důvodů, taky je to menší důvod, ale hlavně ten důvod je, jsou to náhodné bitvy, ta hra je stavená, jak jsem zmínil na začátku, že to o tom hrát pro zábavu, není to o tom hrát na statistiky, ty statistiky jsou tam, ale kompetitivní hra není ten základ té hry a nikdy asi nebude. Vidíme, jak funguje e-sport a tak dále, takže i tam, když vidíš,
I kdyby na každé straně bylo vyrovnaně dobrých hráčů, někdy musíš nadsadit, takže jeden Unicum by vyrovnal za nějaký dva trošičku horší. Ale i Unicum může prodat, já to znám sám od sebe. I když mám přes 2500 VN, já můžu prodat na začátku bitvy. A potom, kde je balans? Dostáváme se úplně na to, je to... Fialka dostane Amorek. Pořád je ve hře něco jako RNG, pořád je tam matchmaking a tak dále, takže skill-based matchmaking není úplně řešení a neplánuje se to. Jasně, je to pro toho, kdo se ptal, ten by ho asi chtěl vidět, ale i ty hodnocené bitvy nám ukázaly, že to není cesta. Není to, hodnocené bitvy ano, jsou pro ty hráče, ale potom, když si uvědomíš to, že se dostává do hry hodně hráčů, který by neměli šanci se zlepšit, protože pokud, nevím, je to komplikovaný, určitě by se našlo řešení nějaký, ale zabralo by to tolik času, že priority jsou jiný teďka. Jasně, nebyl by z toho ten efekt. Já teda osobně jsem proti jakýmukoliv skoro balancování, už jsem taky dával na to nějaký příspěvky někam, takže to chápu. Tušil jsem výsledek, proto je to teda na té listině nesnesitelná lehkost říkání ne. Mm-hmm. Tak. Já jsem byl zvědavý, co to je, mě to úplně zaujalo, tak poeticky, hezky. Chystají se kolový vozidla jiných národů, než teďko ty francouzský, co přišli do hry? Do hry. Ne v nejbližší budoucnosti. Jasně. Rád bych řekl, kdy nebo jaký národ, ale tady nemůžu odpovědět. V zákulisí se doneslo, že se uvažuje o britských, ale do souhlasu s tím nebo odmítnutí tě rozhodně tlačit nebudu, respektuju tvoji mlčenlivost. Návrhu je strašně moc, možnosti jsou jasný, ale pro nás potom rozhodující faktor bude, protože francouzský kolový vozidla byly přidaný hodně nedávno a my musíme nejdřív zjistit jejich dopad na hru, jestli to má smysl vůbec přidávat další a pak se můžeme teprve rozhodovat. Takže tak, takže proto je odpověď ne, nebo nemůžu říct z těchto důvodů. Hele, zajímalo by mě tvůj osobní názor jako hráče na přítomnost kolových vozidel ve hře. Já miluju desítku. Já na to mám teda pár bitev zatím, ale jako hráči, který proti něm hraje, hrál jsem lighty teďka, nepocítil jsem nějaký velký rozdíl, že bych dostával na zadek. I když na druhou stranu v té desíce si užívám zabíjení lightů, protože 500 alfa na héčku ze stopené je prostě, já jasně, můžu. Jasně. Vím, že hodně hráčů, ale tam to je problém, prostě hodně hráčů říká, ale to rozbije hru, teď to nevím, proč to přidáte, to úplně rozbije balanc, všechno. Někdo mi před časem používal skillovou video jako něco jako na zamyšlení, ale i sám skill, který ho hodně lidí používá jako vzor, tohle říká, že oni prostě nejsou game breaking, jsou hodně těžký na hraní, ale neznamená to, nerozbíjí tu hru. Nejsou broken, nejsou overpowered, jsou hodně dobrý v hodně dobrých rukách, ale to místo, nebo ta, pokud uděláš chybu, tak bude hodně, hodně potrestaná. Takže samozřejmě to není linie pro horší hráče. Jasně. Ale na druhou stranu i horší hráči si můžou užít svoje, protože i dranděním po mapě můžou pomoct týmu. Víceméně dávat tu informaci, takže pro některý lidi jsou to autíčka, pro některý lidi je to součást hry, která je zábavná, otvírá to nové možnosti. Teďka probíhal turnaj ke konci akce Vojáci štěstěny, tak se tam používaly ty kolový vozidla docela zajímavě, takže to otvírá nové možnosti. Je to pro mě osobně je to zpestření hry. Jasně, jasně. Ty si o nich myslíš, co vlastně vy, přesně, hele, nebo proti, pro, já, když, nezájem? Já jsem měl od Styx spučený ten premiáček, byly ty testy. Pro mě je to zajímavý nahraní. Je to zábavný, já osobně v tom nevidím zas extra takovej problém, spíš vidím problém v tom, jak jsou všeobecně přijímaný ty kolečkáři.
já sám za sebe nemůžu říct, že by mi vadili v té hře. Teď momentálně jsem na sedmičce, expím pomaličku osmičku, někam s tím nespěchám. Takže jako zábavný to je, i ta šestka, i ta sedmička, i ten premiáček byl zábavný. Pro mě obrovský pozitivum, kdo mě zná, tak ví proč, že je to dobrý kladivo na Artiny. Jo, jo. A zase na druhou stranu, opravdu to je, uděláš jednu chybu a bereš jiný tank, jdeš do garáže jo, nazdar. Takže má to svoje silné stránky, má to svoje slabiny, jinak jsem byl v tom feedbacku, co jsme dávali potom na ty koloběžky, jeden z mála, který jsem si říkal, ten maličkatý dohled je asi přesně to, čím je to balancovaný. Takže jo, nepřipadají mi silný, připadají mi situační spíš, takhle. Mm-hmm. Je to těžký hrát na městských mapách, hodně těžký, ale i tam se dá něco udělat. Musíš čekat hodně, je to o trpělivosti, no. Ale jo. Tak to jsem rád, že tobě se líbí, alespoň tak. Mírně líbí spíš, než mírně nelíbí, mírně, bych to barancoval. Nadšenej, není to něco, z čeho bych byl nadšenej, ale nevadí mě a baví mě, tak. Mm-hmm. V tom souvislí s týhle říkání ne stránky další dvě otázky. Chystá se nějaký balancování těch kolových vozidel v nejbližší budoucnosti? Samozřejmě, nebo takhle. Ne, chystá, ale tohle je stálej proces. Přijdou tanky do hry, musí se zjistit co a jak, kde co, kde tratí, kde by bylo něco moc a potom se případně balancnou. Pokud zatím se to snad nestalo, že by Italové vlastně, ty nedostali rebalanc po tom, co se přidali do hry. Ale u těch kolečkářů je možný, že se něco stane. Záleží na tom, jsou strašně krátce ve hře na to, abych řekl, jo, nějaký úpravy budou nebo ne, protože to není jistý. Potřebujeme data. Jasně, v té souvislosti zmíním, dost často se objevuje připomínka, že kolový vozidla mají oproti pásovým dost posunutou fyziku, hlavně na pohyb na těžkém terénu, že prostě po té mapě lítají bez ohledu na to, kudy jedou. No. Jo, tam jsou malinký problémy s fyzikou jsou, to je potom, ale to jsou takové úpravy, které se musí udělat na mapách a tak dále i na těch vozidlech, takže o tom víme, že jsou místa na mapách, kde třeba ty koláci nemají vůbec trakci, například, o kterých víme, takže tohle se musí upravovat. A v zásadě všechno to, co jsem řekl, platí i pro tohle. Uvidíme, co se děje a jak se chovají. A potom můžeme dělat závěry teprve. Dobro. Je to fakt hodně, hodně čerstvý. Teďko artinářský blok, řekněme. Mm-hmm. Opět všecko stále na stránce říkání ne. Budou nový linie Artin? Neplánuje. Budou nějaký změny na Artinách, úprava počtu v bitvách a tak podobně? Úprava v počtu v bitvách ne, ale změny na Artinách budou. Nemůžu říct jaký a nemůžu říct kdy, ale ne ve vzdálené budoucnosti. Bude to brzy. To je zajímavá informace. No, na tuhle otázku jsem se těšil, jo. Speciálně pro tebe a pro Prdeho, protože tam budou úpravy nějaký. Tak se nechám nemůžu překvapit. Nemůžu říct přesně kdy, ale brzy. Nechám se překvapit. V Arty bloku plánuje se, aby automatický systém trestů poškozování spojenců vyhodnocoval omráčení spojence jako zásah a poškození spojence? Protože zatím ho ignoruje. Na tohle se kouká, zatím to není priorita. Dobro, tak když to řeknu lidově, zatím nás to může jako maximálně srát. Tak no. Jako dobro. Z pohledu hráče já chápu na co, jako mě to taky samozřejmě naštve, když dostanu stun od svojí Artiny. Já třeba když tu Artinu hraju, tak já třeba dělám i to, že pokud je tam můj přátelský tank v problémech a je tam ve facehugu, tak nebudu mířit na tank, tak zamířím kousek od enemáka tak, aby dostal splash on, aby byl stunnutý a nedostal toto, jenže jak bohužel nehraje každý a stane se to ten stun samozřejmě, ale je to daň, kterou musíme zaplatit za to, že nedostáváme na jedničku, což je pro mě daleko větší plus.
Já jak hraju ty lajtíky, tak dostávám občas na jedničku stále ještě, no, Jo, co jo, stane nadělám. se, stane. Já jsem teďka měl nádhernou bitvu na studánkách. Najížděl jsem si s lightem na střed, vedle mě se spotlo VZ to naše. A já jsem dostal za pěti bábů, aniž bych byl spotnutý, takže jsem byl hodně nadšený taky, no, ale stane se to. Ve Škorpionovi jsem dostal párkrát na frontlineu, takže jo. Ještě to tak je, ale už se nestane, že bych Baťákovi dostal za jedničku v plný jízdě. Jasně. Poslední artinářská otázka. Režim bez dělostřelectva volitelný. Neplánuje se. Tak, proto je to taky na nesnesitelná lehkost říkání ne. Ale pár odpovědí překvapilo, že? Hele, další československý stroje, nebo celý linie, chystají se. Teďka není plán na linii, teďka je jenom v supertestu ta Škodovka, nebo to TVPčko. Tady jsem chtěl, tam byla otázka, kdy a tak dále. Já jsem řekl, že nemůžu říct kdy, nikdy, ale... Mám to tady ještě když tak na dalším listu. Jo, takže zmíníme. Dobrá, tak já si to nechám na potom, ale česká linie zatím není v plánu pro nejbližší budoucnost. Já jsem teďka někdo na vodko.cz, on mi posílal zprávu, teď mě to mrzí, zapomněl jsem jeho nickname, dělal pro Excalibur kluk, napsal docela hezký článek o české linii, takže tohle budu posílat dál. Tam byl vždycky obrovský tlak, ale ty materiály, ono to není až tak jednoduchý. My musíme komunikovat, proč je nejvíc ruských tanků, protože jich bylo nejvíc a máme dobrý vztahy s Kubinkou. Takhle, abych to zkrátil, abych se nerozkecal o tom. Je to prostě o vztazích a o tom, jaký data máme. A i když to tak vypadá, my si prostě nechceme vycucávat tanky totálně z prstu. Takže tak, to je odpověď. Ale samozřejmě je to žádoucí, abychom ji měli. Jak pro hráče, jak pro společnost. A stran těch československých strojů, tady ještě jedna otázka. Plánuje se buff TVPčka na 8. týru, protože je ve srovnání s ostatníma, i mně tak přijde o krůček vzadu, takový utápnutý brácha. Já jsem to kontroloval pro pár následujících aktualizací, ale není to tam zatím. Možná se na to strhne trošku, jak se řekne, možná se na to malinko zaměříme po publikaci toho českého premiáku, ale zatím ten plán není. Tam je možnost zase, že by to mohlo být zasáhnutý rebalancem munice a tak dále, ale, jasně, ale není to primární plán zatím, bohužel pro nás. Tak, kdo by si chtěl zahrát velmi dobrou osmičku Česko. Blížíme se k polovině ne-listu. Plánuje se zpřístupnění takzvaných černých zón, tedy těch nepřístupných míst. Pán zřejmě rád leze po kopcích s tankama. Ne, a ty s tím souhlasíš, jak tě ne. znám, protože to snažíme odstraňovat. Hlavně teďka s těma kolákama, všichni by šplhali po kopcích a my to snažíme s tomu zabraňovat. Lidi jsou vynalézaví a budou to zkoušet a něco se najde, ale jakmile se to najde, jak to odstraní. Pokud některý jsme chtěli nechat původně a některý se i nechávají, protože nejsou až tak závadný pro hru a může to být přínosem, ale většinu se snažíme odstranit. Hlavně s příchodem koláku, protože ty se dostali úplně všude. To já, no. Před 1.4 jedničkou. Plánuje se návrat starých map? Jo. Nemůžu říct, který, ale jedna informace o jedný by měla být, když řeknu brzo, je to otázka měsíců, dvou, tří. Takže tak. Tobě osobně... Ale může to být za týden taky. Když řeknu brzo, počítej s tím, že to může být za dva dny, anebo za tři měsíce. Jasně, dobro. Stejská se tobě osobně po nějaký z těch map, která už je pryč ze hry? Upřímně asi ne. Mě bavila stará bažina, ta nebalancovaná. Úplně stará. Já na to mám hodně hezký vzpomínky. Mám na to i video, kde jsem si s prstem v nose, jak jsme říkali, tenkrát nastřelil 8,5 jen tak, protože ta mapa byla nevybalancovaná. Tam mě bavila, tam byly hezký pozice. Ale jinak já jsem takový ten, co má rád ty starší mapy. Já jsem v tomhle
komunita. Já jsem na straně komunity v tomhle, že já preferuju staré mapy, ne ty nově přidané. Ale naučil jsem se na ní hrát. Jako vždycky. Nejsem naštvaný, když chytnu mapy, který mě nebaví. Snažím se spíš to brát jako výzvu, než že by mě to nějak štvalo. Jsem zastánce těch starších. Malinovka, Prochorovka i Hima, pokud nejsem v lightu. Ensk je jedna z mých neoblíbených. Ensk opatství jsou jedny z mých nejméně oblíbených z těch starých. Asi tak. Jasně, jasně. Asi jasně. Tak. Zase mám tady ten list pořád před sebou. Plánuje se návrat starých verzí map. V poznámce tady mám Erlenberg, Rybářský přístav, Fjordy. To jsou ty tři mapy, které utrpěly tím reworkem do HDčka asi HDčka. Nejvíc. Mm-hmm. Fjordy, Rybářský přístav a ta třetí byla? Erlenberg, ten dostal na zadek úplně neskutečně. Vím, tam je těžký hrát teďka. Ale pozice tam jsou. Samozřejmě na mapách se pracuje po těch HD změnách. Je to vidět na tom designu, že se designují trošku jinak, na jiný gameplay a tak dále. Ale je možný, že se změní. Není tam plán teďka na tyhle mapy, neviděl jsem to nikde, ale tak. Neuvědomuji si nic, není to tam. Jako mě osobně zatím, právě vadí zatím. Tady ty nové úpravy, když je otevřená dlouhá rovná pláň, že jo, dead zone a na konci kopeček s chroštíma s haldou TDček. Že jo. Jako, to mě upřímně nějaký moc nebaví, ale je to pak sranda někdy to, když to potom dokážeš rozlousknout, tak máš takový dobrý pocit, jako jo, nevyhrál jsem jenom proti enemy týmu, ale i proti mapě. Hele, tady mi teďko vyběhlo v chatu související otázka. Plánuje se, že by hráči měli k dispozici editor map, že by mohli dělat hráčský návrhy? Editor map ne. Neplánuje se, ale návrhy map se můžou posílat samozřejmě. Tam můžeme to předat, záleží na tom, jak moc si to developeri vezmou k srdci nebo ne. Ono ty mapy, když jsem byl v Minsku, jak vidím, jak to je, ono se to zdá jako třeba předělání do HDčka. Ale ty vytváříš víceméně novou mapu od znova, teď posunout kamínek o 5 cm doprava, posunout kamínek o 5 cm doleva a tak dále. Je to hodně náročné, takže teď snažíme primárně pracovat s těma mapama, které jsme měli už, a potom můžou přijít nový. Jasně, a cesta nejmenšího odporu. Přesně tak. Plánuje se navýšení kapacity kontakt listů, v té souvislosti samozřejmě nejvíce zmiňuje blacklist. S ignore listem. Já bych to uvítal, protože z minulosti tam mám hodně lidí, ale neplánuje se to bohužel. Teoreticky by se asi mohlo. Já jsem upřímně, jsem z toho všimnul poprvé, až když jsem viděl tuhle otázku, takže to bude ve zpětný vazbě pro tenhle týden. Ale ne. K tomu moje soukromá otázka. Ještě stále se mi stává, že nevidím online lidi, kteří online v klanu jsou. Jedná se myslím jenom už o ten klanový seznam hráčů online. Je to známá chyba? Já si myslím, že jo. Seznam je jo, v klan, ne ve friendlistu, ale v klanech tenhle problém byl a ví se o tom. Dobro. Takže se na tom pracuje. Jakmile se o tom ví, tak se na tom pracuje. Ale tam ten chat, to byl jeden obrovský průser. To prostě, jo. My jsme nevěděli, protože někomu se to stávalo, někomu ne. A pro nás je nejdůležitější ten problém reprodukovat a zjistit, co ho způsobuje. A my jsme prostě, to nešlo. Tam nic nám, my jsme měli strašný, obrovský množství dat, ale prostě se nám to nedařilo reprodukovat, až jeden prostě průlom, boom, a podařilo se to opravit, ale takhle to bohužel někdy je, že se na něčem zasekneš a pak to takhle vypadá, no. Bohužel, tam to byl obrovský problém a na tom, prostě jak lidi říkali, vy na to kašlete, já jsem tam byl mezi lidma z developmentu a tam to byl bzukot ohledně toho, Miloš Jeřábek, který pracoval ještě tenkrát pro Wargaming, tak ten lítal, ten nespal kvůli tomu, takže asi tak. Nechci jako nějak bránit nebo to, ale je to prostě ten důvod, že není to to, že my bychom se na to vykašlali, ale bylo to prostě z toho důvodu, že
to bylo strašně těžký najít, co je příčinou ty chyby. Dobro. Takhle to funguje, takhle tohle, jenom aby, než to, tak takhle to funguje u většiny případů. Pokud je tam nějaký bug, i když je zaznamenaný, tak my ho potřebujeme zreprodukovat většinou. My ho potřebujeme tu samou situaci, abychom věděli. U některých bugů je to méně složitý, u některých bugů to zabere týdny týmu několika lidí, kteří se prostě snaží ten bug najít a zreprodukovat, zaznamenat a opravit. Takže tohle platí pro všechno, nejen pro chat. Jasně. Je tady dotaz na omezení RNG, nebo snížení procent RNG. Neplánuje to. RNG je možný, že někdy v budoucnu, ale teďka se to určitě neplánuje. Je to součást hry. Já nevím, z pohledu dobrýho hráče by to byl samozřejmě přínos, protože kam vystřelíš, víš, že proběješ. Se sníženým RNG a bylo by to víc, trestalo by to horší hráče. A většinou, kdo si o to žádá, jsou průměrnější nebo podprůměrní hráči. Ale ve výsledku tohle by byl bič na průměrný hráče, protože ty rozdíl mezi fialkama a normálníma hráčama by byl daleko propastnější kvůli tomu. Takže je tohle je jeden z důvodů taky. Jasně. Teď je tady speciální dotaz od hráče, který mimo spousty jiných dalších má Nick Dana. První píchnutí do vosího hnízda, takže zdaví. Dana, to mě vždycky dostávalo, když mi lidi psali Dano, a pak mi píše Dana PMku na fóru kvůli něčemu a já říkám ne. Tam prostě Dana byl troll, o tom víme. Já nevím, jestli máš nějakou další otázku někdy. Dostaneme se k tomu na poslední, stránce. Já se o tom nebudu rozkecávat teďka, ale Dana je takový téma, který mi přivodí úsměv, ne z toho důvodu, že by troll na fóru, ale že si lidi mysleli, že já jsem Dana. Promiň, že krchlám, momentálně alergický období svoje. Tak od Dejny tady je speciální dotaz, který jsem fakt musel přeformulovat, protože absolutně nedával smysl. Samozřejmě to byla narážka na nějaký highlighty z tuším z Peacemakerova streamu nějakýho. Takže abych ten dotaz položil a dostal svému slovu, tak jsem to přeformuloval na kontroluje Wargaming, co hráči říkají při hraní? Ne. My, pokud to nejsou kontributoři nebo někdo, kdo s náma je kdo s náma má spolupráci, tak ne. My nemůžeme, to je na té platformě potom. Já vím, že já koukám na odčoty hodně a hodně vidím, že třeba na Peacemaker si stěžují lidi tam kvůli tomu, jak se vyjadřuje a tak dále. Já jsem to i psal pod jedno video, protože někdo se ptal, hele, Wargamingu, vy souhlasíte s tímhle? To je potom otázka té platformy. My Jinak tady tu otázku, promiň, že do toho skáču, ale tady tu otázku pravidelně právě Dana pod různými niky, ať už je to Davlas nebo Pepan 11 a tak podobně, tak pokládá všude možně, kde má příležitost, víš, ten abys věděl. Jo, to je furt ten to samý je možný, člověk. To je ten samý člověk. Ale jako není to špatný zmínit, my nekoukáme na to, co lidi říkají, každý si může říkat, co chce, je to na té platformě jenom potom. Ale já osobně, mě osobně vadí prostě posílání lidí do Dachau a nadávání lidem do dementů s prominutím a do daleko horších věcí. Je to prostě, proč má člověk tu potřebu někomu takhle nadávat, když to je ve hře ještě k tomu. Pro mě to je prostě, já si zanadávám samozřejmě u hry, ale že bych někoho posílal do Dachau, nebo že bych mu říkal, že je retardovaný kvůli tomu, že nehraje hru, jak někdo si představuje, to je pro mě prostě, a pak ty lidi, no já nechci, já pak ti člověk jako tenhle přijde moralizovat na fórum, to mě vytáčí osobně, jako dobro, za mě tohle je zlo a nemělo bys to stávat, ale my to jako společnost nemůžeme, to potom by byla to potom, umíš si představit, nebo ten, kdo se zeptal, že bychom zabanovali někoho za to, co řekl na streamu, to by byl takovej průšvih, že bychom se z toho nespamatovali. Jasně, prostě neřeší se. Ať si každý má, ale co chce, je to prostě jeho ostuda, případně nebo jeho čest.
kdo se zeptal, promiň, a proč si nevypne chat. Já nemluvím o chatu, já mluvím o tom, o těch lidech, kteří vytvářejí videa a je to všude veřejně, kde oni přímo, je tam vidět nickname toho hráče a oni jim začnou nadávat. Takhle to je ten problém a já, jak jsem říkal, ty videa jsou zdroj mý zpětný vazby, tak proto já na ně musím koukat, nebo musím, na ty očoty koukám spíš ze zábavy, ale potom, když tohle vidím, tak já to přeskakuju, tu pasáž, protože mě je to proti srsti osobně. Jasně, občas je to vtipný, ty slovní obraty. Samozřejmě někdo dokáže být vtipnej, i zmiňovaný Peacemaker dokáže být sprostý, ale vtipnej. Ale pokud někoho urážíš jako přímo člověka, to je prostě ne, to by se nemělo stávat. A to je problém internetové anonymity, že ty bys to tomu člověku neřekl do očí. Ty bys za ním nepřišel a nechodíš po ulici a nezačneš nadávat lidem do dementů, že chodí, že se zastaví uprostřed cesty nebo něco takového. To je problém internetu a bohužel my jako společnost s tím nic dělat nemůžeme. To je na platformách. No, to je možná i trošku zesílený tím, že přece ve hře jsou to stroje a ne postavičky jakoby humanoidní. Přesně tak, přesně tak. Takže tam je to dost odosobněný. Hele, jdeme dál. Ještě tady máme pár na tom ne listu. Oprava skákajícího zaměřovače myšleno na horizontu, když se zaměřuje na nějaký bod v dálce. I ve hře normálně, tam už to není tak znát, ale ve frontlineu, jak jsou ty mapy obrovský a zaměřuje se daleko, tak to prostě hopsalo nahoru dolů, prostě o 4 třeba vejšky tanku. Tam to bylo hodně Víme znát. O tom, pracuje se na tom a pokud se nepletu, tak by to mělo být opravený nebo alespoň částečně před další epizodou Frontline, která začíná v pondělí, takže je možný, že už to vyšlo s mikropečem dneska, ale nejsem si jistý. To je super, takže tamhle ukazuju do webky, až bude Frontline, testujte, poskytněte vazbu, jestli to je rozbitý. Jo, určitě, na tohle se zaměřte, pokud půjdete na fórum a budete nám nechávat zpětnou vazbu, tak i záznamy můžou, nebo replay, kde se to děje, můžou pomoct. Tam byl původní problém, nebo je problém s tím, na jakém jádře je hra postavena a jakmile tam není překážka za ním, už byl by tam jenom prostor, tak se to hledě, což se snažíme řešit nějakýma způsobem. Jasně. Hele, tady tu otázku, kterou teďko přečtu, jsem si myslel, že už nikdy v životě neuvidím, přesto se tam objevila. Bude se prodávat Type 59? Ne. Nebo takhle, nemůžu říct ne, protože nikdy nevím, jestli se stanovisko nezmění v budoucnu, ale tenhle rok to není v plánu, každopádně. A případně nějaké ty další vzácné prémiáky, jako je to maličkatý FCM, jako třeba, co bylo vyřazený a tak podobně. Neplánuje to možná z bedniček nebo něco takového, ale není tam plán na to, že bychom je prodávali. Je možný, že se to změní v rámci 3 měsíců, ale teďka nechceme. Ne. Dobrá, tak poslední 4 řádky tady mám na říkání ne. Bude nějaký odškodnění za výpadky frontlineu v tom prvním běhu, když byly dost dlouho problémy s tím vůbec se do té hry dostat a nebo byl komplet výpadek? Tam jeden nebo dva dny tuším to zlobilo. Ne, ale tohle je něco, co bych mohl zjistit. Ale nemyslím si upřímně. Zatím jsem o tom neslyšel, že by se něco takového plánovalo, takže můžu říct asi ne, s čistým svědomím. Mm-hmm. Bohužel. Zajímavá otázka, dost taky častá. Bude zákaz kompletně všech modifikací hry, případně všech modifikací hry, mimo oficiální modhub? Nemyslím si, by se něco takového stalo. Pokud, kdybychom si vzali nějakou budoucnost, kde modhub je součástí nějakého launcheru nebo něco, je tam nějaký workshop, kde ty mody jsou komplet dělaný takhle, ano, zatím ne. Jinak tady do chatu, Nopelope, to bych chtěl asi spíš řešit individuálně, je tady dotaz na rozbitej skin na SU-100YC, na sovětský nový rok. Jo, to je nahlášený, tam je, vím o tom, je to nahlášený a mělo bys to spravit. Vydá hned odpověď.
Předposlední otázka na tady to. Poslední dobou se hlavně heaviny objevují v podstatě bez jakýchkoliv weak spotů, hlavně na věžích. Je to docela delší trend. Bude ten trend pokračovat, nebo nás čeká nějaká pozitivnější změna a weak spoty se začnou objevovat? To záleží čistě na tom, jaký tanky přijdou. Zpětně ne. Je těžký říct, pokud je, i záleží na tom, jak je ten tank nakreslený, nebo jak byl v plánech, nebo jak byl ve skutečnosti. Tam prostě nějaký ty hodnoty se drží. Takže nemůžu říct, to, ne že by to byl trend, tady se mluví asi o typech a tak dále, ale... A rusákách ty hlavně. Tanky ty tanky mají weak spot jinde. Tam je prostě ta pohyblivost u toho typa core. U rusáků Object 279 ano, tam frontálně J7 je jeden z původních tanků, který nemá frontálně weak spot vůbec, pokud je hull down. Ta se třeba nezmiňuje. Ale takže ne, že by to byl trend, není to, že bychom úmyslně chtěli, hej, uděláme to čelně neprůstřelný, jenom protože to chceme čelně neprůstřelný. Je to jeden z balančních prvků. Dobro. Hele, poslední otázka na tomto listě. Přibrzdí se překotný vydávání prémiáků? Cituji. Překotné vydávání prémiáků. Vycházejí docela často a vycházet asi budou, dokud dojdou tanky, které jsou vhodné na prémiové tanky. Prémiové tanky jsou většinou, máme nějaký plány, a tady to nám nesedí do větve, nebo není co kolem toho postavit, není co a tak dále, tak se udělá prémiák občas. Některé jsou reskiny, je to prostě zdroj příjmu. Jasně, rozumím. Ty prémiové tanky se tady jsou a budou. A proto jsem taky tady tu otázku dal jako poslední na nesnesitelná lehkost říkání. Ne, když to list jako druhý, tím to opouštíme. A ještě tam není to zajímavý, nebojte lidičkové, ještě musí chvilku počkat. Teď teda máme ty pravé otázky a odpovědi nadepsáno. A konečně se dostáváme k tomu, k té otázce, kterou jsem si přeformuloval na ten československý Tier 8 premiáček, který je na supertestu. A samozřejmě, že nebudu chtít přesný datum, protože vím, že ho říct prostě nemůžeš. A spíš se zeptám oklikou, případně pak můžeš doplnit, dostaneš prostor. Wargaming vydává tedy ty premiáčky dost často k nějakému určitému datu, k nějakému výročí nebo státnímu svátku. Hodlá v případě československého premiáku tady tu v podstatě tradici dodržet? Ne, nevím o tom, že by se to plánovalo. Nebude se čekat do října. Jasně. Takže tak. Jasně. Já ti to můžu, víš co, abych ti ušetřil čas a snahu. Nejjednodušší, jak to zjistit, je podívat se na cyklus, který funguje víceméně ve všem. Když se podíváš třeba, když vyjde test, hodně lidí se ptá, kdy bude živej? Stačí se podívat, jak to probíhalo v minulosti, vždycky. A je tam nějaký časový okno, tam bude měsíc, dva možná, nebo 14 dní plus, 14 dní minus, měsíc plus, měsíc minus, ale stačí se podívat. Takže já bych vám dal radu, podívejte se na supertest leaky na fóru, podívejte se, jak to bylo s ostatníma a můžete si udělat představu o tom, kdyby ten tank měl přijít do hry. Což už si myslím, že jsem řekl možná až moc, ale asi tak. Jasně, jako jde to odtušit, že jo? Jde to odtušit, všechno jde odtušit, protože ten cyklus je víceméně pořád stejný, takže tam se to dá. Pokud teda může stát, že je tam informace o tanku v supertestu a tím supertestem neprojde, je to prostě nedá se to dát do hry, není možnost, jak to udělat, aby to pasovalo. Což naštěstí není případ českého tanku prozatím. Když jsme na téma těch premiáčků, ví se o Tier 2 kolečkářovi. Už se ví, kdy a jak půjde získat, anebo jestli bude klasicky na prodeji? Pokud je to zase, můžeme se vrátit k tomu cyklu vývoje a i k odměnám a tak dále, nebo k tomu, co se prodává a tak dále, tak
si myslím, že ta odpověď tam je. Takže, Víceméně. v podstatě bychom ho mohli Podstatě bychom ho očekávat. mohli. Ale už tady byly i v chatu na to dotazy. Inzeroval se velký buff starých tanků, dost se mluvilo o Leopardovi, E-stovce, IS-4 a tak podobně. Jsou o tom teď nějaké nové podrobnosti, nebo je to stále ve fázi ale ve plánujeme? fázi plánujeme. Už je tam jasný plán, takže tady jo, na to můžu odpovědět. Dobrá, takže vy už v podstatě víte jak a my se dozvíme. Už víme jak, dozvíte se. Je možné, že to samozřejmě změním, protože testy jsou nevyzpytatelné, ale už máme kain, jak to udělat. Dobro. Asi budu chtít vědět moc, když se zeptám, jestli to je nějaký razantní, kompletní rebalance nebo jenom úpravy parametrů. Tyhle informace, i kdybych je měl, tak bych je nemohl říct, ale ani pro mě nejsou dostupný zatím. Dobro. Další z docela probíraných věcí stran hry je rework prémiový munice, respektive to snížení poškození na výstřel. Je to stále ještě v plánu, anebo jsou v tom nějaký změny? A případně termín samozřejmě opět. V roce 2019 je to pořád, je plán je pořád víceméně stejný, už to testovalo i v supertestu. Zatím nemám výsledky upřímně, jak to dopadlo na supertestu, takže nemůžu odvodit, nemůžu říct přesně kdy, bohužel. Bohužel, rád bych, ale ne. To blízká budoucnost. Mělo by se to stát v roce 2019. Dobro. Dejme tomu, už ne, abych zase, já nechci říkat, to je prostě problém. Je to do čtvrtého kvartálu, dejme tomu, by to mohlo být hotový. Dobro. Jak jsem říkal, prostě máš svoje závazky a pokud to nemůžeš říct, tak to prostě na tobě nikdo nemůže chtít. Proběhla i fórem, i netem fáma, možná, teda doufám, o tom, že ve frontlineu se budou snižovat ty body za dosažení jednotlivých hodností a čiže, že by ten zisk té 30. úrovně prestiže trval díl a byl obtížnější. Pak to někdo dementoval na anglické části fóra, tuším. Můžeš nám říct, kde je pravda, jestli ne, to byla ne, fáma? Nic takového se neplánovalo. Tam se to snižovalo nějak malinko předtím, než to vyšlo, ale že by se to plánovalo teď, o tom jsem neslyšel. Tam proběhly dokonce nějaké konkrétní čísla a pak právě kolega v anglické části fóra, tvůj kolega, psal, že to je chyba. No. Že to je chyba ne, to v tom článku. O tom bychom informovali před následující epizodou, která bude příští týden, takže ne. Je tady pak dotaz, fungují opravdu in-game reporty? No, fungují. Fungují. Je to dělaný tak, že se nedají tak jednoduše zneužívat, nebo nedají se zneužívat. Je to trošičku složitější, ale fungují. Neplánuje se, protože už to v tom in-game reportu kdysi bylo, zvlášť kolanka za vytlačování anebo některý extra prasárny, protože dneska tam máme jenom nesportovní chování, což zahrnuje obrovskou škálu všeho možného. Neplánují to náhodou konkretizovat trošku? Teď se to neplánuje, ale kdysi byl nápad na rework tohohle systému, takže je možný, že se to stane. Ale plán není. Zatím konkrétní plán není na to. Ale byl takový nápad proběhl. Pak je k tomu ještě doplňující takzvané udání na herní podporu. Má vůbec cenu psát? Protože už tam přímo na podpoře je, že se nebudou ty věci řešit a občas se řeší. Případně v jakém případě by ty lidi to udání měli sesmolit a odeslat? Kdy to vůbec má nějaký smysl? V případě team killu nemá smysl, protože tam je automatizovaný systém, v případě cheatů taky. Pokud třeba tě někdo schodí ze skály, můžeš to poslat na zákaznickou podporu. Jasně, to je takový ty extra prasády. Nedávno jsem měl hráče na foru, který za tohle dostal ban, který mi psal PMku a pak se zjistilo, že se tohle dělo. Že tam byly nějaký reporty na něj a nedopadlo to dobře pro ně. Jasně.
Hodně hráčům vadí zkracování bitev. Nevím, jestli to je můj, já bych s tím i souhlasil, nevím, jestli to je subjektivní pocit, ale myslím si, že ty dlouhý napínavý bitvy mizej. Bitvy jsou kratší. Je to problém matchmakingu teďka. Je to samozřejmě jedna z věcí, na které pracujeme. Je to efekt nového matchmakingu. Ale pracujeme na tom. Je to něco, čeho se chceme zbavit, a oficiálně jsme to prohlásili, že tohle je něco, co chceme změnit. Je nějaký závěr z toho, čím to je hlavně způsobem? Říkáš matchmaking, já třeba jsem si říkal, že to je hodně přemnožením zásobníků, který jsou schopný situačně vysypat velký poškození. Je to hodně faktorů, je těžký uvíct jeden faktor k tomuhle, protože minimální změna ve hře dokáže změnit kompletně chování hráčů. A tohle je změna chování hráčů. To není, jako je to změna chování hráčů na základě změny hry. Takže s úpravama matchmakingu by se tohle mělo odstraňovat. Jasně. Hele, přišla řada akorát na prdeho otázku. Existuje nějaká statistika na poškozování spojenců rozstříděná podle jednotlivých tříd vozidel? Neexistuje, ale teoreticky, prde, jestli seš tady, tak čistě pro tebe se zeptám, jestli to je, záleží na tom, nechci na tom strávit hodiny a nechci datacentra a lidi, kteří se zabývají dolováním informací. Takže tohle je zjistitelná informace, ale musím nejdřív zjistit, pokud by to prde chtěl mermoucí vědět, tak zítra, protože ty otázky jsem si všimnul předtím, než jsem šel domů dneska, tak se na to zítra schválně zeptám, jestli to je možný, ale prde, bavil jsem se o tom s Vio už před tím, než jsme začali vysílat. A já si myslím, že budeš zklamaný dost. Protože já vím, že prde chce prokázat, že team kill od Arty není braný stejně a tak dále a že si můžou střílet do vlastních, jak chtějí. Ale ta statistika, můžu se na to optat, ale pokud to bude, pokud by to dalo hodiny pěti lidem, tak tohle bohužel nebude. Ale zeptám se na to. Z čirý zvědavosti a zvídavosti. Jasně. Mám tedy připomínku, že na mapách, hlavně po tom reworku do 1.0, je spousta různých grafických chyb, ať už textury neprostřelitelný tam, kde by měla být díra, nebo naopak prostřelitelný tam, kde je pevná. Nesouhlasí kolizní a vizuální model, některý křoví, je velký podezření, že nefungují. To jsou potom v podstatě známý fakt. Mohl bys nám říct... V každém updateu se to opravuje. Každý update přináší malý opravy na mapách. Jasně, a tady k tomu mám spíš otázku jinou. Kam a jak to můžou hráči hlásit, pokud se chtějí podílet na těch opravách těch věcí, které jim samotným vadějí? Nejlíp na fórum s replayem nebo screenshotem. Ideální replay s timestampem, říct tuhle chvíli tady na té textuře, nejlíp i nastavení zmínit a tak dále. Takže fora jsou naším zdrojem a potom ostatní, samozřejmě co koukám na streamy, tak taky samozřejmě ty ne odčoty, ale videa chodí se zpětnou vazbou, kde se tohle děje. Takže na tomhle pracujeme usilovně. Je to prostě problém toho, že ty mapy se předělávaly celý od začátku a prostě to někde může nesedět. A i sebelepší testování, museli bychom na tom strávit tisíce a tisíce hodin a stejně bychom je nevychytali všechny, takže na fórum. Jasně. Na ruském fóru proběhla zmínka o nový mapě pro režim frontové linie, to je velký 9 na 9 kilometrů. Už je o tom známá nějaká podrobnost? Podrobnost známá je, ale omlouvám se, ale nemůžu říct kdy. Je to v daleký budoucnosti. K tomu doplňující, princip hry tam na té jiné mapě zůstane stejný zase 6 je to, princip je stejný všude. Jasně, dobro, tak pokročíme dál. Inzerován byl takzvaný bonový obchod,
Yes. Nakupujeme nejen věci, ale i nepřístupné tanky, no dnes už nepřístupné tanky za bony. Zatím se ví, že o Fochovi, o Hvězdě smrti, teoreticky, jako jsou to, je to, ví se o tom, znamená to, že padla zmínka. Znamená to, že padla zmínka, někdo to zmínil, ale není to tak, že je to prostě, je to logický, že tyhle tanky se nabízejí jako něco, co by mohlo být v bonovém obchodě. Ale teďka z 1.4.1 přichází něco jiného, ty blueprinty. Bonovej obchod zatím není priorita, upřímně. Snažíme se přidávat nějaké možnosti, jako v získání tanků v aukcích a tak dále, ale zatím je to čistě teorie. Takže ani na ceny tanků, případně orientačně, nemá cenu se ptát, aspoň ne pro zatím. Ne, tam není co říct zatím, protože není to priorita. Tady vyběhla otázka teď, to je 52. Ta dvojka by tam asi nebyla. Myslím si, že nejspíš ne, protože je to tank, který jsme dávali za senioritu, nebo jak to nazvat, takže ne. Jasně, to můžeme namítat Aliena, že jo, beta testerskýho, ale... Je to pravda, ale nejspíš ne. Možná v budoucnu, nemůžu říct, co se stane za 3 roky, protože všichni víme, že teď můžeme mít postoj nějaký k tomu a může se to změnit, každopádně. Ano, vys objekt 263 vánoční stream, že jo, za měsíc bylo všecko jinak. Hele, no tam to bylo, to mluvíš o tom streamu s Milošem, víš? Tak. Protože tam to bylo prostě, my jsme měli dvě různé informace a byly dvě různé verze a my jsme měli tu jednu a šla ta druhá, no. Prostě jako lidi nám říkali, jste lháři, ale my bychom to nezdíleli na schvál, nebo tak něco. Tam prostě jde o to, že informace se mění strašně rychle, kor ve vývoji, a co platí dneska, nemusí vůbec platit zítra nebo za hodinu, takže to byla... Mrzí mě to, že jsme to... Neměli bychom ani možnost to ověřit, no, měli bychom možnost, ale museli bychom se fakt soustředit na tu otázku a bohužel to takhle vyšlo a nešťastná schoda náhod. Jasně. Každopádně to nebylo nic, že bychom chtěli lhát nebo něco takového. Byla to informace, kterou my jsme považovali za relevantní. Hele, zrovna tady mi Snipix97 nahrál na další otázku. Občas se ve hře objeví stran RNG nějaký podivnosti, mám tady, ale nestihl jsem to bohužel, poznámku, že jsem nedávno ruskou 122 dingnul z boku RHM-ko do věže, což by měl být, že jo, autopene. Má cenu tady ty věci někam hlásit, a nebo to je prostě chování RNG a jednou ten výstřel padne? Někdy to může i... Záleží na odezvě, může tam být nějaký mikroláček a ten tank, ty vidíš, jak kdyby se to trefil do boku, věže, může to být dělo nebo cokoliv, je to těžký. Je to rány, co letí úplně mimo kruh, se stávají, je to nešvar zaměřovacího systému, ale nic se s tím neplánuje. Je to tak mizivý procento, že to tu hru negativně nemůže ovlivnit ve větším měřítku. Taky se dost mluvilo o změnách šablon matchmakingu, takže já jsem proti šablonovitosti, ale určitě to zmíním, že nám k tomu 357 přibudou další vzorečky. Víme o tom teď momentálně něco nového, případně nějaký výhled, termín, případně tady u toho byla změněna ještě šablony úplně zrušit. Všechno, co bylo psané, všechno platí víceméně. S přidáním šablon, s jak to chceme vyřešit. Velmi brzy by se měly dostat ven informace další a musím říct, že je hodně pozitivní. To je všechno, co k tomu můžu říct v tuhle chvíli, ale jinak, co bylo napsané, to platí. Jasně, rozumím, už pomůžku přestávám stíhat chat.
Je nějaký posun, co se týče e-sportu, turnajů a tak podobně? Teď je to dost utlumený kompletně všechno. Jo, já si myslím, že nějaký menší turnaje běžej a my se snažíme teďka ten e-sport držet aspoň tak, že děláme ty 15 versus 15. Jinak zatím tam nic není. Bylo za mě, co jsem, když jsem byl v Minsku, jak bylo hodně plánů, byly, budou. Zatím to není nic konkrétního a snažíme se to udržet aspoň takhle na nechci říkat minimální hodnotě, ale alespoň něco. Další věc, co jsem zaznamenal na fóru i z jiných zdrojů, je změny prémiového účtu. Koukám na to, taky byla nějaká zmínka na podobný styl. Kdy padla zmínka, že by nový prémiový účet mohl dokonce mít, že si píkneš nějakou mapu, určíš si, na kterou mapu chceš skočit, nebo si zablokuješ nějaký mapy a tak podobně. Máme o tom nějaký zprávy? Velmi pravděpodobně a zrovna to s tou mapou by se nutně nemuselo týkat jenom prémiového účtu. To je všechno, co k tomu můžu říct teďka. Tak. A my, už tak si myslím, že jsem řekl až moc. Jasně, ale o to se mi to líbí víc, protože to určování map ano, ale jako pay to win prvek by se mi to asi moc nelíbilo. No. Stran toho e-sportu, když říkáš, maličko se oživuje, uvažuje se o tom, že by účastníci měli povinný uchovávat a případně předat replay z té svojí hry? Tam je vždycky ta povinnost. Aha, já nehraju, tak nevím. My si můžeme vyžádat replay kdykoliv, ale tam je tam ta povinnost. Hlavně u offline turnajů a tak dále je povinnost zachovávat replay. I u některých soutěží, i když jsme pořádali soutěže v minulosti větší, tak vždycky bylo, že replay musí být dostupný, když to byly nějaký v uvozovkách skill-based soutěže, tak to tam vždycky je. V těch textech kolem aktualizace 1.4.1, co je teďko na testu, a kolem těch blueprintů jsem zaregistroval jednu zajímavost celkem, že se zavede do hry něco jako Big Brother sledovačka získávání morálního kreditu a že pravděpodobnost získání odměny se bude zvyšovat s tím, že když bude hráč hrát čistě bez nadávek a bez team damage a tak podobně. Ano či ne? Ano či ne? Mm-hmm. Takže to tam zatím, já si myslím, že v té první verzi to není, ale je možný, že se to přidá. Jasně, to je Big Brother nás bude sledovat. Já jsem to čet dneska zrovna o tom páčnout a nic takového tam nebylo zatím, takže určitě ne teďka 1.4.1 zatím, ale tam jsou větší plány s těma nákresama nebo blueprintama. Hele, v té souvislosti bych se rád zeptal na tvůj názor jako hráče, protože to vlastně nováčkům otevírá možnost kupovat rovnou desítky po dost dlouhém snažení teda samozřejmě. Vidíš to jako přínos nebo jako nějakou nutnou daň anebo negativně, nebo jaký na to máš názor vlastně? Já osobně bez názoru na tohle, upřímně mě to nevadí, že já vím, že se na to hodně lidí stěžuje a je to ve zpětné vazbě, bylo to přidaný do takových jako problémů, které byly zmiňovaný hodně často do seznamu, ale já osobně pro mě to je tím, že já pro mě to je buď, že on nastřílí mín damage, takže já si můžu víc nakrást, anebo když ho potkám v enemy týmu, tak se ho můžu sežrat. To je pro mě, to je můj hráčský pohled na to. Jasně, neřešíš. Ale ve zpětný vazbě to je. Bylo to zmiňovaný, Idaho na to hodně tlačil a hodně lidí na foru z toho taky chytlo, takže jo. Je to ve zpětný vazbě je to jako problém pro mě, ať si každý dělá, co chce. Jasně. V otázkách se objevila celkem zajímavá věc. Už teď máme ve hře ocenění za odvážný odpor. To má, když získáš v prohrané bitvě nějakou epickou medaili, tak získáš ty samý kredity a XP, jako kdybys vyhrál. Neplánuje se rozšíření tohoto třeba na top 1 nebo top 3 v prohrávajícím týmu? Neplánuje. Tady se změna žádná neplánuje. Určitě ne v nejbližší budoucnosti.
věděl bych o tom, nic tam není o tom. Jasně, tady to bylo celkem zajímavá otázka, přiřadím ji k tomu ještě teda, jestli se budou nějak měnit tanky v novém náborovém programu, nebo jestli jich tam bude těch pět prostě a tečka. Uvidíme v budoucnu, jestli to bude nějak rotovat, nebo ne. Zatím je první fáze, jenom je možný, že se změní. Je to možný, ale to tahle informace přijde, když už tak těsně předtím, než ta změna by nastala. Protože hodně lidí to samozřejmě využívá jako primární úkol tohohle programu je dostat nový hráče do hry, ale hodně hráčů to využívá tak, že si s kamarádama vyjíždějí prémiové tanky a pro tyhle lidi to prostě není stavěný, takže... Jasně, a nebo sami sobě. A někdo samozřejmě bohužel má všechny prémiové tanky, tak pro něj to není samozřejmě, jako pokud by to hrál jenom kvůli tomu, aby získal prémiový tank, dostane kredity a tím to hasne. Aspoň tak. Ty kredity. Dobro, hele, tím jsme uzavřeli seriózní část v podstatě. A teďko tady mám tu poslední čtvrtou stránku, nadepsalo nepříjemné otázky, takže jdeme na to, na co se všichni těšej. Květinoví lidé. Ano, ano, válka proti 11 květinám a přidružené aktivity. A nicméně začnu trošku ze široka oklikou. Spousta lidíček se někde zmiňuje, že jejich kamarádi a příbuzní a spolužáci používají tamten a onen zakázaný mod a nikdy ať se na ně nepřišlo. Oni se asi práskat nebudou, oni to spíš myslejí tím stylem, že ten detekční systém, který Wargaming údajně má, není úplně všemocný, což není žádnej, ale že v podstatě ignoruje například takový ty cheaty, které se instalují mimo vodko a nejsou vůbec ve složkách a tak podobně. Protože ty cheaty, většina z nich, drtivá většina jsou, jak se to řekne, ty programy třetích stran, nejde to přes módy a to je právě náš cíl hlavní, tyhle ty módy jako aimboty a tak dále, to je prostě to, na co my se zaměřujeme nejvíc, tundry a tak dále. Takže to není pravda, co tam je řečený, jakože... Dobro, takže v podstatě tvrzení, že ignoruje věci mimo složky World of Tanks, je naprosto mimo, naprosto zcestný. Mám tady samozřejmě zmínku, která taky padla docela častokrát, chyby v článcích, které už jsme probrali jednou. Můžeš se nějak vyjádřit, to je docela konkrétní, můžeš se nějak vyjádřit k tomu, že někdo dokáže špatně přeložit číslovku psanou číslicema? Já bych se k tomu rád vyjádřil, ale jak to říct? A nebejt sprostej. Já si myslím, že tohle stačí jako odpověď asi, ne? Nebo... Jo, určitě. Pro mě by to bylo daleko jednodušší, kdyby to bylo všechno v pořádku samozřejmě. Já se snažím alespoň kontrolovat tyhle ty věci, ale i mně něco uteče, já nejsem profík, bohužel. A stává se to, bohužel se to asi stávat bude. A jediný, co proti tomu můžu já bojovat, je kontrola článků a tlačení na vedení. Jasně. Kdybych byl rejpavý, tak řekl, že stačí naučit toho člověka používat Google Translátor. Já jsem viděl ty články, kde někdo to přeložil z angličtiny přes Google a vypadalo to líp než některé naše překlady. No. Je to trn v patě i pro mě. Já tě uklidním, pro dost lidí už je to spíš zdrojem humoru, teda pokud tam není vysloveně blábol. Pro mě to je někdy jo a někdy mě to dokáže tak vytočit, že mi to zkazí celý den v práci. Ale když jsme v těch nepříjemných otázkách, tak se nebudeme moc smát, zvážníme. A proč ne, tak je dobrý brát humorem. Hele, nepříjemné otázky. Jak čelíš osobním urážkám a nadávkám na tvoji osobu? Mně to je jedno. Jsou to lidi na internetu. Když přijde, začne se se mnou bavit, já jsem si stoprocentně jistý, že jakmile mě uvidí a jakmile mě uslyší a začne se se mnou normálně bavit, tak by mu to ani nevypadlo z pusy. Jako byli lidi, kteří mi
vyhrožovali na fóru, najdu si tě, až budeš v Čechách, tak přijdem, bla, bla, bla. Nikdy se nic nestalo, protože tohle je prostě svaly na internetu, to je jako, já si to neberu osobně, ať si každý říká, co chce, ale ať to nedělá na fóru veřejně nebo v PMkách, což je úplně největší blbost, protože tam jsou nějaký pravidla. Když, jestli mi tady někdo v chatu chce říct, že jsem blbec, debil nebo cokoliv, ať si ráčí, ale... Já jsem je zrovna chtěl pochválit, že jsou slušný. Ježíš, a teď já jsem je toho nabudil, tak neříkejte mi co. Ale mně to je jedno, mě to, jako pro mě to nemá váhu. Jako, když mě daleko víc urazí něco, co prostě je chytře napsaný a není to jako, když ti někdo začne sprostě nadávat, to je jako, je to pro výsměch a je to pro mě, co s tím můžu dělat? Hele, jako budu mu nadávat zpátky a snížím se na jeho úroveň, nebo co, jako to stejně nemůžeš vyhrát nikdy, jak, proč? No, kluci, tady se nemusíte bát, já jsem spíš vděčnej za to, že se tady zatím sprostárna žádná neobjevila. Tady k tomu doplním, co říkáš tomu, to není to jenom jeden člověk, objevilo se jich víc takovejch, co říkáš tomu, že někteří lidi odmítají chodit na fórum nebo sdílet jakýkoliv názory, dokud tam ty osobně budeš a už tam nepřijdou, dokud tam budeš? S tím já bohužel nic neudělám, ale všichni jsou, je to prostě i pro tebe, ty pravidla jsou strašně jednoduchý a já to vidím dnes a denně, jak jednoduchý je ne obejít je, ale chovat se v rámci pravidel a stejně někomu říct, co se o něm myslím. Je to prostě, já chápu, že kolikrát strhnou emoce, viděl jsem to u lidí, kteří se prostě vyjadřují slušně celou dobu a začnou třeba i nadávat. Je to strašně jednoduchý se chovat na fóru podle pravidel. Nemá to být žádná diktatura, ale je to prostě čistě stavený tak, aby se ta toxicita nešířila a aby nový hráč, který přijde na fórum, se dozvěděl ty informace, aniž by tam byla tuna spamu, tuna kompletně nerelevantních komentářů, kde já když už jdu na portál, je tam článek o něčem, mě to zajímá, jdu do diskuze a diskutuju tam zakázaný módy na místo, já nevím, něčeho, co mě zajímá. Tohle je to. Ty pravidla se dají tak jednoduše dodržovat, že dá se to prostě udržet. Dá se to udržet v rámci toho, že pokud ty nejdeš přímo proti těm pravidlům, můžeš si říkat, co chceš. Můžeš říct, že jsme banda blbců ve Wargamingu, ale dá se to říct slušně, dá se to říct konstruktivně a potom se ty pravidla, s tím nemůžeme nic udělat. To je konstruktivní zpětná vazba a proti tomu my prostě nejdem. Tohle je taková otázka, já nevím, pro mě je to jako nepochopitelný na jednu stranu, že lidi si říkají cenzura, cenzura, ale tak když je v těch pravidlech napsaný, nevyjadřujte se k moderaci a ten člověk udělá, první věc, co udělá po tom, co dostane warning, že jde a začne se k tomu vyjadřovat, tak to je prostě špatně a to je tak jednoduchý obejít, nebo ne obejít, vyhnout se tomu. Za mě, já si myslím, že ty pravidla jsou až moc otevřený tam, je kolikrát i těžký, já vím, že ty na to máš jiný pohled, samozřejmě, ale z mýho pohledu, jako z pohledu člověka, kdybych chtěl přijít na fórum i trolit například, nebo dělat cokoliv, nebo jít proti, řekněme, nesouhlasím s prdem v jeho názorech, můžu jít do jeho vlákna vyjádřit všechno, co chci, tak, jak to chci, aniž bych porušil pravidla. Takže já prostě... hodně lidí křičí cenzura na fóru, ale je to prostě o té slušnosti a je to o tom dodržování těch pravidel. Je to... já nevím, no. Je to těžký. Je to samozřejmě pro tebe, speciálně pro tebe, my víme, že ty ses vrátil po roce, teďka 3 dny zpátky, 4 dny zpátky, je to tak. Pátek tuším, nebo nevím, no, pátek, na víkend někdy. Ale i u tebe... Dá se tomu předejít, dá se to udržet na úzdě a dá se na tom fóru být způsobem, který... I někdo zmiňuje Dejnu, i Dejna, on to dělal tak chytře, že prostě
on nešel proti pravidlům, tam je pravidlo proti trollingu, ale on to na to šel tak chytře, že tam prostě nebylo co. Ale pak naopak lidi, my bychom ho, tam nejlepší je na to nereagovat prostě, když tě někdo štve na tom fóru, jak na něj nereaguj, ignoruj ho. Tohle je rada, kterou můžu dát lidem, kteří chtějí být na fóru. Protože jakmile vás někdo naštve, nebo je tam ve vlákně člověk, který proti vám jde očividně, tak je daleko jednodušší spadnout do toho off-topiku a tak dále a tak dále. A potom samozřejmě moderátoři přijdou a přijde kladívko, to bohužel tak je. A ono hlavně v těch souvislostech to určitě evokovalo, že to je prostě cílená likvidace, že jo, jako nepohodlní se postaví ke zdi a Dejna dostane samopal. Právě proto je nejlepší nereagovat. Ono to je těžký, protože pak v podstatě dáváš tomu člověku, který tam píše bláboli za pravdu a no hele, jsme v nepříjemných otázkách, jdeme dál na to, co je asi stěžejní nepříjemná otázka. Je nějaká šance na otevření kauzy Konvalina 11? Znovu? Ne. Pokud je šance, pokud by Konvalina skutečně začal používat nějaký zakázaný modifikace. V tom případě jo. Ale jinak v té chvíli ta kauza je uzavřena. Už to bylo řečení na fóru několikrát mnou, Ivou, všema asi. Felan se k tomu vyjadřoval na Redditu. Je to prostě uzavření. Tam já si myslím, že přijou další otázky, kde se to rozvine malinko, ale tohle je jasná odpověď. Já vím, že jsem tě zklamal, Vio, nebo možná jsi očekával něco jiného malinko, ale moje odpověď je ne. V případě, že se bude držet nebo že bude pokračovat bez zakázaných modifikací. Ono tady je hodně doplňujících otázek k tomu. Nevadí, že Konvalinka porušoval závazek mlčenlivosti, když pustil do světa dřív informaci o kolových vozidlech a přesným datu vydání? O tom se... Někdo mi o tom psal. Nebudu zmiňovat, kdo. Já jsem se to dozvěděl z jiného zdroje, ale návazně na to on šířil dřív, když neměl. Je to možný, je možné, že se to stalo, záleží komu, jak, jestli to je výmysl nebo ne. Ke mně se, za mnou nikdo nepřišel konkrétní, kdo by řekl, bavil jsem se s Konvalinou a řekl mi něco takového. Nevadí, že Konvalina 11 ukrad článek vydaný o návštěvě švédského vojenského tankového muzea a vydával ho za svůj? Tohle je taky věc. Na to jsou důkazy tam, dokonce. Já vím, že se to řešilo tenkrát strašně kvůli něčemu. Kvůli autorským právům. Řešil to snad s policií nebo něco takového. Jako tam prostě tohle je, byly důkazy pro a proti. Se stejnou váhou, řekněme, takže ne. Tam to je bohužel, jako já... Nikde není prokazatelný, že on by to ukradl, anebo ukradl, jestli tam byly autorský práva a tak dále. To je prostě, tohle to je takový téma, který... Proč to vytahovat, podle mě, jako... Protože stále vedeme válku. Žádný jasný rozhodnutí v tomhle nepadlo, řešilo se to, tohle my řešit nemůžeme, tohle je věc jeho a člověka, který publikoval ten článek, oni to řešili osobně, tohle prostě není něco, co bychom měli řešit my. Jeden říká tohle, nikdo nám nepředložil důkazy, ten člověk, který vydal ten článek, ani nás přímo nekontaktoval. Jako proběhlo to na fóru, ale debatovali jenom hráče mezi hráčema. Přesně tak. To je. A když, jako... když to nakonec dospělo k tomu, že by musel pro přímej uložený stránky z toho Facebooku Konvalinova jít na policii podat žalobu, rozpoutat celou soudní při autorský práva, tak to nakonec odkecal. Že? Facebook potvrdil, že tam ten stránek byl, ale důkazy by poskytnul jenom policii. Do čehož pak ten člověk nešel už. To je takový, protože něco jako začala stahat špína nějaká, tady to bylo jako na ráně a tak se to zveličilo. Já upřímně nevím,
Nevím, co se tam stalo, nevím, jak to přesně probíhalo. Mám dvě různé verze a ani jedna není jedna z verzí není přesvědčivější než ta druhá prostě. Což je to slovo proti slovu. Je to těžký tohle řešit. A i kdyby zase stalo se to, nevím, je to těžký řešit. A kvůli tomuhle kopat někoho z komunity kontributor programu, když víme, že takovýhle stránky, naši kontributoři, oni to od sebe kopírujou, ty informace se kopírujou od někud, je to prostě, tohle to se vytáhlo čistě kvůli tomu, i kdyby to tam bylo jenom proto, že tam byla tahle kauza a potřebovala se vytáhnout nějaká špína. Tohle je, jak to vidím já, ale jasně, každopádně to každý vidí jinak. Kdyby to byl článek prostě odnikaj z Rikošitu nebo takhle, tak tím každý má mnou ruku, ale to byl autorský článek pod autorskými právama, včetně fotografií autentických vlastnoručních a tak. Obraťme list. Je možný, že prostě i kdyby, teoreticky já prostě nechci ho nějak obhajovat tady nebo něco, ale i kdyby stane se, že prostě nikdo by to neřešil, kdyby tam ta kauza nebyla. Nikdo by to neřešil. Kolikrát, jako stává se to denodenně na internetu, nikdo by to neřešil. To je prostě my se zasedneme na jednu věc a budeme to řešit prostě. Protože tady se něco děje teďka, vidíme na něj a chceme se na něj posvítit. To je prostě jako i ten hon na toho člověka. A on jako a asi nepřestane. Ty důkazy nebyly jako. Hele, trošku globálně, už opustíme teda článek, je to kauzička, malička. Zkusme to spíš jako z větší perspektivy na celý ten program těch komunitních kontributorů. V současné době už jich tam teda moc nezůstalo. Včetně toho, že někteří moc nesplňují ty vypsané podmínky, ať už je to jeden, který tady nebudu jmenovat, který má poslední aktivitu před půl rokem. Rudý někdo, Rudý tankista, myslíš? Jo, jo, jo. Ano, na toho teď koukáme, protože předtím, než to zrenoval, tak se mu psalo a je možný, že bude vyloučený z programu, protože není aktivita. A vrátím se ještě ke Kytičkovi, je tam určitě věta, že má rozumět té hře a tak podobně. Myslíš si, že někdo, kdo rozumí hře World of Tanks, bude na Tier 10 metku nebo hevině vozit maskovací síť? Nemyslím si to, ale nemyslím si, že mít maskovačku na Tier 10 hevině je dobrý, nebo ty metku nebo hevině, to je blbost podle mě, ale tak já si nepamatuju to přesný video, nebo kde to ukázal, nebo co a jak, ale hele, libovolný video za poslední roky. Libovolný video. Za poslední roky a konvalina taky prošel nějakým vývojem, že jo, ve skillu a tak dále. Můžeš si vybrat třeba z lednových. Mimo jiné, tam má opět vystřihávání z frontlineu, vystřihávání výstřelů. Když namíří na tank, chybí 5 vteřin záznamu. To bych se vrátil k tomu videu, ty jsi zmiňoval, to bylo tvoje video s tím Superkonkvem, kde ty říkáš, že on vystřihl část videa. Ano. Proč by vystřihoval část videa, kde nestřílel? On tam ne... Podívej se na počet nábojů, podívej se na reload time, tam prostě proč by vystřihával tuhle část, tam prostě s největší pravděpodobností došlo k přeřeku, tak prostě přerušil video a pokračoval v natáčení. Opustíme tedy teorii různých detekčních padacích módů, které se zapínají jenom na tu chvíli, která je vystřižená, a budeme se věnovat tedy tématu vystřižených výstřelů. Přesně vystřižený výstřel se objevil v jeho záznamu z horského průsmyku, z první frontové linie, z Malinovky, a opakuje se to velice pravidelně, kdy záznam chybí 5 vteřin přesně v okamžiku namíření a výstřelu. Těch případů, jenom co jsem zaregistroval já, protože se tomu věnuju, lidi mi to naposílají občas. Na upozornění to kouknu, přesvědčím se, minimálně 7 jsem jich zaregistroval. Přesně opakující se to sama, ten samý případ. Záznam chybí podle počítadla nahoře vpravo, chybí přibližně 5 vteřin, přesně na výstřel. Změní se potom střihu, počet HPček, počet munice, nabíjí se dělo. Špatný video, já
nevím, tohle prostě... Řekni mi ty jako člověk, myslíš si, že by byl někdo vážně tak hloupej, když oči celé komunity jsou na něm, my na něm držíme oko a někdo by si dovolil v tuhle chvíli používat zakázané modifikace. Už jenom tahle jako z lidského pohledu, tahle ta otázka. Jde o to, že ono to vypadá navenek, že nad ním spíš držíte ochranou ruku, než byste na něj dozírali. Aspoň to je dojem všech okolo. To je dojem, ale to je jenom dojem. Já nemám potřebu... Já ho bráním z jediného důvodu, nebo snažil jsem se vysvětlit některé situace z jediného důvodu, protože mně to přišlo prostě nefér vůči tomu klukovi, že někdo, nebudu jmenovat, začal tuhle kauzu, ta se rozprskla, a ten, tam prostě nic nebylo. A pak se začaly tahat věci, které prostě nic, tam to bylo jasně prokázané s tím lagem a tak dále, blablabla, všechno. Tam, proto já jsem se do toho pustil. Já jsem viděl, já jsem to i napsal možná na fóru, upřímně, byl jsem na návštěvě v Paříži za přítelkyní, procházel jsem officem a Iva se mě zeptala, podívej se na tohle video. Bylo to video z Malinovky, s Evanem, tak jsem se na to podíval, říkám, I'm bot. Pak říká, podívej se na to ještě jednou, jak se na to koukám, kontroluji zvuk a tak dále. Zjistil jsem, že je tam volná kamera, prostě to nebyl aimbot. Tak jsem jí to vysvětlil, proč a jak, pak někdo přišel s tím skákajícím zaměřovačem a tak jsem natočil, nebo vlastně to bylo už s tou volnou kamerou, tak jsem natočil video na to, jak to vypadá, že to vypadá úplně stejně a tak dále. Pro mě, já nad ním nedržím ochranou ruku. Já jsem ho bránil v kauze, kde ho lidi osočovali z něčeho, což nebyla pravda. Já vím, že z tvýho pohledu, já to naprosto chápu, já tě vidím na webce, já to naprosto chápu, že z tvýho pohledu to je lež, ale bohužel tak to je. Ale žádný důkaz o tom, opravdu pádnej důkaz o tom, že by čítoval, tam není. Ani v jednom z těch videí. Jako už jenom to tvrzení, že já vidím z videa toho, že on míří přes skálu na weak spot, to musíš uznat sám, že to je blbost. Jak ty vidí, ty máš aimbot v hlavě, že vidíš, že on míří přes skálu na weak spot, to jsou takové věci, které se nabalí a to je jenom o tom, jak se to prezentuje. Když člověk přijde, bude prezentovat nějaký replay, jakože tam někdo cheatuje, tak ty lidi, aniž by se na to pořádně podívali, tak to tam uvidí. Pokud by se to prezentovalo jako čistý replay, tak tam nikdo nic neuvidí. To je přesně o tom. A tady k tomu by jsem se pročko odbočil na fóru už. Pardon. Na fóru už takové věci proběhly, třeba Arne tam s tím měl problém a myslím, že i nějaký další, kdy byl nařčený z nějakých nepovolených modifikací. Důvod, že on si to obhájil a v ten okamžik, kdy on to zdůvodnil a řekl jim, podívejte, takhle, tak ostatní to uznali, že dobře, není tam ten mod. V současné době zůstáváš ty a Dana Parta jako jediný, který si myslej, a samozřejmě Konvolinovo slepí fanoušci, který si myslej, že necheatoval. Otázka, promiň, ale tohle je tvůj pohled. Existují lidi, kteří jsou na fóru, kteří čtou to fórum, kteří jsou tam aktivní, ale nepřispívají. A potom ti posílají PMky. A mě, protože proč by tam postovali, protože dostanou seřváno akorát od těch lidí, kteří prostě mají jiný názor. To je jako všichni to vidí, všichni si to myslí. Tohle je hrozně omezený pohled, jo. To je tak, že dobrá, ty vidíš ty lidi, kteří tam jsou, kteří jsou proti tomu, ale jako kolika lidem to je jedno, kolik lidí to vidělo a nemyslí si to, je to prostě o prezentaci. A bohužel. No. Hele, zkusíme to z trošku jiný stránky. Stran těch bývalých dneska už komunitních kontributorů, kteří byli odejti, anebo v souvislosti s tou kauzou odešli sám. Mike, že, který dneska má, teď mě oprav ty lidičky, určitě přes 100 000 odběratelů, byl zmizen super kravaťák, který má 35 000 nebo tak nějak střílnu od boku a tak dále.
Když na jednu stranu... Počkej, jenom na... kdo byl ten první ještě jednou? Já Mike Case, který odešel, ten odešel začátku, ten hned, chtěl. Protože nechtěl být ve stejném partě s Konvalinou. A i to ve videu říká, bylo to čistě kvůli Konvalinovi. Když na jednu stranu misek položím tady ty fajnodičky s mnohonásobně obrovštější hráčskou základnou kolem nich a na druhou Konvalinu, myslíš si, že se vyplácí mít tam člověka, který už se nikdy v životě nezbaví cejchu cheatera? To není o... To je strašně zvláštně položená otázka. Samozřejmě, že já bych chtěl mít Majka v programu. Já jsem s ním i spolupracoval na nějakých věcech a tak dále. Nedávno jsem mu posílal replay a tak dále. Takže já jsem s tím člověkem pořád v kontaktu, akorát není součástí komunitního programu, komunitních kontributorů na základě jeho osobního rozhodnutí. Protože on zastával nějaký názor, který je prostě nepravdivý a tak to je. On se tak rozhodl a proto tam není. Ale to neznamená, že já se s ním nebavím. My jsme pořád v kontaktu. Nějak tak. Když jsem byl v Čechách, tak jsme zašli na pivu. Hele, zase budu to omírat, samozřejmě ještě tady mám pár řádků o tom, ale už se toho brzo zbavíme. Jak vlastně proběhlo přijetí Konvaliny do toho programu? Kdo byl ten prvotní? To byla Iva. Já jsem do toho spadnul až tu chvíli, kdy jsem se objevil v Paříži a jo, mi ukázala to video, když jsem byl ještě v Minsku. Já jsem vůbec s tímhle neměl co dočinit. Já neříkám, že já bych si všimnul nějakých věcí, protože já bych kontroloval jeho videa normálním okem, díval bych se, možná bych si všimnul nějakých komentářů, zeptal bych se na to Konvaliny, nechal bych si to prověřit a z největší pravděpodobností by ho přijal nakonec, i já si myslím, v tu dobu. Přestože už v tu dobu byli na fóru o něm, že v roce 2015 padací mod Ensk a turnaje a tak podobně. Přestože v tu dobu už to měl tam všech videí. Na fóru. To bylo jenom v komunitě hráčů, kteří hráli na nějakých Grunex turnajích. Všichni říkají, že všichni používali cheaty a nikdo. 2015. Je to turnaj někoho, kdo to pořádal, bylo to ve výcvikovce. Bylo to roky předtím, než byla Fair Play Policy, i kdyby, tak co? Jako nemůžeš, je to prostě nemůžeš jako v zákoně nemůžeš někoho trestat za něco, co nebylo nezákonné, i kdyby to tam bylo. A já vím, co chci říct, že to není dobrý světlo pro komunitu, ale tohle prostě není prokazatelný. I ten admin prohlásil, že to není, jako je prostě... My se musíme držet fakt, my nemůžeme vařit z vody. Tohle je prostě nutný pochopit. Když se zeptám jinak trošku konstruktivnějiš, kdyby s tím, jaký ten člověk má dneska pověst a jak se na ní komunita dívá, kdyby nebyl komunitorním kontributorem a hlásil se do toho programu, vzal bys ho? Tuhle chvíli? S tou pověstí, kterou má. Za mě osobně ne. Za mě osobně ne. Protože bych si ušetřil přesně zmínky na fóru a tak dále. Za mě osobně ne. Jen čistě z tohohle důvodu. Čistě z důvodu toho, že by mi to ulehčilo práci. Z žádného jiného. Pro mě by to bylo jednodušší. Lepší komunikace na fóru a tak dále. Prostě pro mě by to byl jenom plus osobně. Jenom už štrejchnu o otevřený dopis. Bylo tam necelých 2000 podpisů. Překvapilo tě, že se tolik lidí vypravilo na fórum, jenom aby řekli souhlasím s tím, co tam PiS napsal tehda? Nepřekvapilo. Mě spíš překvapilo, kdo ten dopis napsal, který lidi se pod to podepsali. To je asi tak... Objevila... Jak jsem říkal, o tom moralizování na začátku. Objevila se potom taková souvislost mezi jménama komunitních kontributorů, kteří byli odejiti z programu, jako je Vítek a podobně. A těma, kteří podepisovali ten otevřený dopis, že se v obou seznamech vyskytují shodná jména, až skoro je to kopírující.
Můžeš potvrdit nebo vyvrátit, že podpis tohohle otevřeného dopisu bylo jednou z příčin, proč byli odejiti? Nebylo. Čistě důvod byl ten, že nemají, prostě proč bychom drželi spolupráci s někým, kdo má 15 live views na Twitchi. To prostě nepřináší nic pro nás. Plus, nebudu zmiňovat kdo přesně, ale byli tam dva, který prostě dělali problémy, ne v tom smyslu, že by dělali problémy nám jako společnosti, ale jejich chování bylo prostě toxický, řekněme. Dobro. Já nebudu říkat jména, ale jako není tím, že by byl někdo podepsaný na listině, na to jsem když mi přišel e-mail o tom, že se bude renovovat kontributorský program, tak ten list nebylo vůbec, nebo cokoliv ohledně tohodle nebylo důvodem. Bylo to čistě z důvodu podmínek a tak dále. Že bez citů, řekněme, jasný. Nebo jak to říct. Nebylo to ovlivněný tím. U Mikey se to bylo jasný, ten o to řekl. A u některých to bylo z důvodu toho, že byly nějaký pravidla a místo toho, aby přišli nejdřív za náma, tak se začali vyjadřovat někde ohledně něčeho, což nebyla až tak pravda. A prostě, když tohle udělají jednou, tak to udělají znovu a není to žádoucí prostě pro nás. Nebudeš si držet někoho, u koho nevíš, jak se zachová. Kdo může vybouchnout, někdo řekne něco, co není vůbec pravda, začne na tebe házet špínu, nebo ne úplně házet špínu, že by jako kydal tu špínu, ale řekne něco, co totálně není pravda, aniž by kontaktoval někoho z nás, což je prostě ten základ komunikace. Pokud tam ta komunikace není, tak to bohužel prostě nemůže fungovat. Hele, poslední taková spíš dvojotázka. Přijme někdy Wargaming nebo teda tvoje pařížská kancelář jako prostý fakt, že lidi budou vždycky říkat Konvalinovi, že je to komunitní cheater, a v té souvislosti druhá podotázka, kterou můžeš odpovědět zároveň, přestane se na fóru banovat jakákoliv zmínka o K11 modpacku, nebo já jsem dostal přes packy jenom protože jsem měl v podpisu, že vedeme válku proti 11 květinám. Samozřejmě, ale tak nebudeme si hrát na hloupý, všichni víme, co 11 květin znamená, že? A je to prostě, platí pro to pravidlo name and shame, je to, vy ho osočujete z něčeho, co neudělal, podle vás to udělal, podle nás ne, vy ho z toho osočujete, tím pádem prostě tyhle zmínky a ty vtípky, ty jsi tam měl uprostřed videa teďka ten můj komentář o vtípcích v uvozovkách, budou odměněny a tak dále, ale to je jenom čistě kvůli tomu, že v tom vláknu se má diskutovat něco jiného. A takovýhle, co je přínosem tohohle příspěvku? Je to proti pravidlům, je to off topic, je to name and shame. Jako to je, jak kdybych řekl, já nevím, abych neukazoval na člověka na fóru, ale jak kdybych řekl, že ten s tímhle avatarem je idiot. Nebo ten s těma dlouhýma vlasama na fóru je idiot. A všichni víme, o kom mluvíš, nebo o kom mluvím samozřejmě, tak jako u toho Konvaliny je to ještě víc zřetelný, tam se dá to vyjádřit, ale ne, už i ty, tohle je jedna z věcí, kterou jsem prostě říkal, ne, tohle nemůžeme udělat, nemůžeme zakázat avatary, který jsou jasně proti tomu, s tím K11 nebo s těma zákazama a tak dále, je to prostě, nevidím důvod k tomu to zmiňovat, ta kauza je uzavřená a nic se na tom už nezmění. Tohle je prostě jenom čistě, tohle vyzní strašně špatně, ale děláte si to sami. Prostě porušujete ty pravidla, které jsou jasně daný. Off topic, ať už se jedná off topic, name and shame a tak dále a tak dále. A tam to je přímo v pravidlech, neupozorňujte. Ne, pokud si myslíte, že někdo používá zakázané modifikace, pošlete to na zákaznickou podporu a tak dále. Tam to prostě Ne na fórum, protože tam strašně moc lidí by toho mohlo zneužít a jakmile tohle by se upustilo a kor v téhle kauze, je to prostě, nemá to cenu, nedává to smysl. A takový ty vtípky, které tam lidi, a co Konvalina jede a z modpack,
Co je na tom vtipného? To je prostě, je to proti pravidlům, není to cenzura, je to prostě, to pravidlo je tam daný z určitého důvodu, stejně jako nezmiňujeme třeba kompletní jména cheaterů, protože tohle pravidlo platí jak pro nás, tak pro vás. No, pokud byl klan zabanovaný kvůli něčemu, kvůli rigování, my nebudeme zveřejňovat ty nicknamey, protože prostě tohle pravidlo platí a je to pravidlo evropské pobočky, který tam je, ať ho chceme, nechceme, nebo já ho chci, nebo nechci. Takže dá se to vyjádřit, ale dá se to vyjádřit slušně. Vždycky. A nebo bez mínk. Dá se to úplně obejít. Ale to je prostě už na člověku. Jako mě, tam to bylo o tom, že prostě mě to, já byl to článek ohledně něčeho jiného a někdo tam píše o Convalidera z Modpacku, přidáte ho, co je na tom, proč. Proč bys to je, na to je jednoduchá odpověď, protože komunita, která si myslí, že je to cheater, ale nebo je o tom bytostně přesvědčená v rámci všech těch důkazů, že prostě je, jaký je, tak nikdy nepřijme Convalidu jako komunitního kontributora. A to jako nikdy, opravdu nikdy. To je až tak daleko za hranou. Komunita na fóru a okolo fóra a okolo lidí, kteří se motají na fóru, ne. Ale to jsme rozebírali už na začátku, to slovo komunita, jako prostě kolik lidí a tak dále, kolik on má svých odběratelů, jaký má views na videích, že mu to jde nahoru. Prostě on má dosah, ta cílovka je samozřejmě jiná než ty, nebo já, nebo některý lidi na fóru, nebo většina lidí na fóru možná, ale prostě on má tu svoji cílovou skupinu, pro kterou se dělá svoje videa a zasahuje to něco jiného pro nás a je to tak. No, tady, v tomhle jsem ani nečekal, že se dobereme nějakého výsledku, takže nejsem ani zklamaný, ani jakkoliv emočně zabarven z toho. Jako, tady jsem předpokládal přesně, jak tady to povídání dopadne. Tady vím, že tam je ten balvan, přes který prostě cesta nevede. Úplně na závěr, to otočíme trošku ty role, už budu ignorovat všechny, promiňte. Je něco, co by se komunitní manažer chtěl zeptat mě? Já jsem se tě ptal na ty koláky, to mě zajímalo. Upřímně? Asi ne. Dobro. Já jsem tě jenom chtěl říct, že vlastně díky téhle kauze jsem tě začal sledovat a víš, co se mi na to vylíbí, tvoje informačky. Ty videa. Když tam běhá ten nadpis pořád s tím a je tam, hodně to tam zmiňuješ, tuhle kauzu a tak dále. Mně tohle přijde super, že tohle děláš. To je jako velký klobouk dolů, že se denně sebereš, anebo obden. Dvakrát týdně a plus máš něco jiného a uděláš. To je pro mě prostě úplně super něco. Kdyby situace jiná, byla jiná, já bych ti nabídnul spolupráci nějakou bližší, jako to je prostě o tom, kterou stejně můžeme udělat. My jako, já se nebráním tomu, že bych ti dával nějak informace nějakým způsobem, že bys nemusel kontrolovat články a tak dále, jako když to vyjde, tak bych ti to poslal klidně, protože tohle je pro mě jedna z věcí, která se mi na tobě hodně líbí. Ale fajn, že to oceňuješ, ale v tomhle já zůstanu prostě podle hesla, že svoboda není zadarmo a nebudu, dokud tam je Convalina, tak prostě já s VGčkem nechci mít ani takovouhle trivialitu společnou, to je prostě dobře, já to naprosto chápu, to je, já jsem s tím i počítal víceméně, že nic, já nemluvím přímo o spolupráci, ale něco jako máme, Styx je teda špatný příklad, protože ona je teda komunitní kontributor už, ale něco jako jsme měli ze Styx, ona jakmile vyšla informace, nějaký super test leak, kde šlo to jí, jakmile se to publikovalo veřejně, jako v minutu publikace, takže tak. A v tomhle zůstaneme, jak to je do teďka. Helejte, lidičky, já vám moc děkuji, že jste zůstali celou dobu víceméně slušný v tom chatu. Kájovi hlavně děkuji, že tady do toho rozhovoru šel. Takže děkuji moc za účast, za povídání. Dost toho bylo i přínosného. Ku podivu jsme se dozvěděli víc, než nevím, nemůžu říct, což je fajn. Stran nepříjemných otázek jsme nečekali žádný zvrat, snad vůbec a nikdo, ani ten nejnaivnější. Takže děkuji za návštěvu, měj se moc krásně a zatím ahoj. Já taky. Ahoj.